Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Díky, že jste se rozhodli přijít podívat tady na zážitek, kdy já vás budu provázet místama, které zajímají mě a vůbec nemusí zajímat vás. Je to vždycky stejný koncept. To znamená, jako vystavujete se tomu dobrovolně a prosím, kdykoliv můžete odejít, za hlavní dveře nezavíráme. Je to takový zvláštní koncept, já budu některé věci postupně procházet a není to rozhodně výběr toho nejlepšího z Říma, pravděpodobně ani toho nejzajímavějšího. Když tam budete chtít jít na krátkou návštěvu, tak nejspíš pojedete na něco úplně jiného, ale tak to je. A já jsem vám jenom vzal pár věcí dneska sebou. Vzal jsem tři knížky, pošlu je tady takhle jednu jedním směrem, dalším směrem. Budu moc rád, když se vrátí zpátky. Zatím se vždycky vrátili, děkuju za to. A jsou to knížky, které pro mě mají nějakou důležitost. První se jmenuje Jak se dívat na architekturu a napsal ji italský architekt Bruno Cévi. A je to v podstatě první knížka o architektuře, kterou jsem v životě kdy četl. Myslím, že mi bylo tak 15-16, když mi táta podstrčil o prázdninách a říkal, to by tě možná mohlo zajímat. Tak jsem si ji přečetl a přečetl jsem si speciálně v ní jednu kapitolu, to se jmenuje Prostor v průběhu dějin a udělalo to na mě velký dojem a nemáme dneska často rozebírat, ale protože to je psaný italským architektem a teoretikem, tak spousta staveb, který on tam rozebírá a popisuje, jsou z Itálie a některý z nich jsem dokonce vybral dneska do té prezentace, takže posílám jedním směrem. Druhá knížka je taková trošku serióznější, jmenuje se Genius Loci. Jejím autorem je norský architekt a teoretik, který se jmenuje Christian Norberg Schulz. A ta knížka má několik kapitol, ale má takový tři zásadní, které jsou věnovány třem městům. A ta města se jmenují Chartum, Praha a Řím. Takže pokud jste ji náhodou někdo nikdy nečetli, nedrželi v ruce, tak vám ji opravdu jako hodně doporučuju, protože je to pohled cizince, myslím, jako velice chytrýho člověka na Prahu. Já jsem nikdy takový text o Praze a její architektuře nečetl. A stejně tak, když jsme teďka jeli do Říma, tak jsem si znova tu knížku otevřel asi po skoro 30 letech a díval jsem se na tu kapitolu o Římě a přišla mi fantastická. A hrozně mi pomohla v tom, když jsme tam pak jeli, jsem si říkal, jo, tak tomu trošku rozumím. Tak posílám druhým směrem. A poslední knížka vypadá tak, jakože s Itálií moc nesouvisí, ale souvisí. V pondělí tady měl přednášku Jan Gehl, což byla přednáška za zavřenými dveřmi pro členy České komory architektů, ale bude z toho záznam, takže se na ní můžete podívat. A Jan Gehl je světoznámý architekt a urbanista, pán, který má dneska 87 let, který studoval v 50. letech. A vlastně jako v té přednášce ukazoval to, že si myslí, že to byl takový jako období architektury, kdy o urbanismu a lidských potřebách jsme toho věděli nejméně ve 20. století. A že on v tu chvíli si myslel, že ví jak na to, ale popravdě moc nevěděl. A až si vzal za manželku psycholožku a ta mu říkala, takhle asi byste to dělat neměli, ty domy. A oni spolu odjeli do Itálie v 60. letech a v podstatě dá se říct, že rok se věnovali tomu, že pozorovali, co se v tom městě děje. Nebo ve městech, jak se lidi chovají, co dělají, kde sedějí, proč někde nesedějí, proč se někde zastaví, proč se nezastaví. A vydal z toho knihu, která se jmenuje Život mezi budovami, Life Between Buildings. To znamená, je to knížka napsaná v roce 1971, která se koncentruje ne na to, jak vypadají prostory, jak vypadají domy, jak vypadají ulice, ale co se mezi nimi odehrává. A já, když jsem ji poprvé četl, tak to pro mě bylo jako obrovský zážitek. Říkal jsem si, jasně, jako není to žádná jaderná fyzika, docela to dává smysl, ale je to někdo, kdo se systematicky orientuje na lidský život, protože to vypadá, že je důležitější než ty stavby, které ho obklopují. Posílám tudy. A my se teda pokusíme dneska spolu projít některé věci, jestli se mi to podaří přepnout, tady výborně podaří. A já jsem si pro vás navybíral
11 míst, 11 staveb. A možná ještě jedna taková věc na úvod. My, když jsme tahle ta projekce vlastně vychází z jarní návštěvy naší rodiny, to znamená mě, Markéty a malého Filipa, kterýmu je skoro 8 let, tak jsme tam vyrazili na jaře letošního roku a strávili jsme tam 22-23 dní, jestli se nepletu, a neměli jsme žádný jednoznačný cíl. Markéta ho trošku měla, ale my dva jsme ho neměli. A věděl jsem, že to bude jaro v tomhletom městě, ve kterém jsem nebyl už 16 let, takže po nějaký době jsem si oživil vzpomínky. A když jsme se snažili, že tam budeme takhle pobývat, tak jsme zjistili několik věcí, že jako extrémním způsobem se zdražilo ubytování, že bude docela náročný nějaký sehnat. Taky se nám v podstatě žádný sehnat nepodařilo, takže jsme jich našli celkem 9 a stěhovali jsme se vždycky po 2 dnech nebo někdy po 3 dnech z jednoho místa na druhýho. A to vypadalo z začátku jako poměrně nesmyslný koncept, ze kterého se ukázalo pro mě v podstatě to nejlepší, protože každý den večer nebo každý druhý den večer, když jsme se ubytovali, tak jsem se šel projít v okolí toho našeho bydliště. A pokaždý to bylo někde jinde a většinou to nebylo úplně v centru. A vlastně umožnilo mi to vidět nějaké části, kterých bych možná nikdy neviděl, ani bych se do nich nevydal. A pro mě to byl obrovský zážitek. A ten se vám dneska trošku pokusím zprostředkovat na těch vybraných stavbách, ale možná, že z těch vybraných staveb budu někdy trošku odbočovat, protože využiju té projekce, která nám to tady nabízí, že se občas můžeme přiblížit a podívat se třeba někam. A já mám tady tyhle setkání rád, to je to, co jsem myslel na tom začátku, že pro vás to možná moc zajímavý být nemusí, ale pro mě ano, protože já si tady takhle zoomuju a prohlížím si ve velkém rozlišení věci, které jsem nikdy v životě neviděl. A jako v tom to má pro mě ten velký smysl. Doma na monitoru by mě to nebavilo. Takže jasně, asi bych si to mohl dělat i bez vás, ale jako vzniknul tady takový koncept, že se vy na to jdete podívat. Takže to takhle postupně zkusíme. Je to takový koncept, že to funguje trošku bez otázek, takže se prosím moc neptejte, ale kdyby náhodou jste jako chtěli, jakože nemohli byste to posunout jako třeba o 2 cm, aby jsme se na něco podívali, tak já to zkusím. Jo? Ale jinak pak hrozí, že ztratím nit a to povídání jako nebude na sebe moc navazovat. Takže tohle, to cestování, který se říká z města do města, je to takový cyklus, který tady v kempu děláme relativně pravidelně a začali jsme ho dělat vlastně za covidu, protože jsme si říkali, není možný cestovat, tak je možný aspoň se potkat tady a cestovat virtuálně a podívat se třeba někam do zahraničí. A vymýšleli jsme takovou věc, že vždycky vybereme nějakých 10-11 staveb a ty jako budou tak trochu simulovat takovou vaši návštěvu ve městě. Takže jsme si říkali, dobrý, většinou začneme buď na letišti, nebo na nějakým nádraží, nebo na vlakovém nádraží, nebo na autobusovém nádraží, aby jakože jsme přijeli do města. Jo. Takže my tady dneska začínáme na vlakovém nádraží. To nádraží se jmenuje Roma Termini. A zvedněte ruku, kdo jste si mysleli, že to Termini znamená, že to nádraží jako je koncové nádraží. Jo, to, já myslím, že je vás víc, jo, ale to není Termini kvůli tomu, že to je koncový nádraží. To je Termini kvůli tomu, že tady jsou lázně, neboli termy. A proto se to jmenuje Roma Termini. Takže tím jste se dozvěděli tu jednu zásadní novou informaci, kterou jste doteď neměli a můžete odejít případně spokojeni, že tyto 2 hodiny nebyly k ničemu. Můžete se s tím pochlubit komukoliv. Já když jsem se to dozvěděl poprvé, docela mě to šokovalo. Myslel jsem si, že třeba v Benátkách mají taky nádraží, který se jmenuje Termini. Ne, nejmenuje se tak. Na tohle nádraží jsme nepřijeli. Jsme přiletěli letadlem, takže náš vstup do Říma to rozhodně nebyl, ale stejně jsem se vám to rozhodl ukázat. Už z několika důvodů. Za prvé je to teda impozantní stavba, na kterou vede celkem 32 kolejí. Já mám s tou stavbou spojených několik osobních zážitků. Jeden je, kdy v roce
2007 jsem do ní stěhoval kufry mojí ženy Markéty, který vážily 65 kilo, a ten den stávkovala hromadná doprava a já jsem neměl peníze na taxík a byl jsem tam sám a věděl jsem, že to musím odvést na to nádraží. Změřil jsem si trasu, zjistil jsem, že to bude 2,5 hodiny, říkal jsem si, to jako bude dobrý římský zážitek. Byl a do dneška si pamatuju, že když jsem to nádraží zahlídnul, tak to byl jeden z nejlepších pocitů mýho života. No? Říkal jsem si jako, jo, jsem tam. A pak jsem to přinesl na letiště, tam to zvážili, že jo, řekli mi 23 kilo max a jako následovala nádherná dvouhodinová scéna a nakonec se to podařilo odstěhovat. Ale od té doby já mám to nádraží rád a takhle vám ho ukážu ze Street View, z ulice. Hlavní vlakový nádraží, podobně jako u nás, je tam v podstatě z druhé půlky 19. století nebo z konce 19. století několikrát opravovaný a přestavovaný a za Mussoliniho jako vymyšlený, že by se dalo zvětšit a opravdu udělat monumentálním způsobem, ale nepodařilo se to, nestihlo se to, nedokončilo se to, takže to, co tam dneska vidíte, je z let 1947 až 1950. A za mě je to vlastně jako dechberoucí stavba, protože jsem se vydal na její návštěvu v noci, jenom tak, sám, na procházku, bez nějakého cíle, vracel jsem se z nějaký jiný návštěvy a měl jsem chvíli čas a opravdu jsem byl sám, tak jsem si říkal, jo, zajdu se podívat. A takhle jsem si procházel to bezprostřední okolí, tady to je socha Jana Pavla II., která tam stojí v tom šíleně chaotickém nádražním prostoru, ve kterém jsou vyústěné dvě linky metra, tramvaje, autobusy, taxíky a je to jako maximálně nepřehledný území, jak jste možná mohli vidět i z toho záběru zhora. Ale najednou vlastně z dálky se díváte na tu neskutečnou konstrukci, prostě neuvěřitelnou konzolu, která pokračuje dovnitř. A vy, když vstoupíte dovnitř, tak jako vlastně vůbec nechápete, co to drží, jak to drží. Jasně, že to hrozně připomíná letiště, že jo? Když byste se na to takhle podívali, byste si řekli, jo, jako docela slušný letiště, ale ne, je to vlakový nádraží. A prostě, když budete mít jenom chvíli čas a v zimě se někdy ocitnete třeba večer, tak to udělejte. Je to takový jako nezvyklý cíl večerních procházek. Myslím si, že málo kdo by se vydal na nádraží jako se procházet, když nechce nikam jet. A mně to připadalo právě skvělý. Že jako nikam nespěcháte, nikam nejedete, žádný vlak vám neujede a můžete takhle chodit kolem a dívat se, co je tohleto sakra za strukturu, jako, která je prostě strčená doprostřed jako vlastně husté struktury toho města a je to fakt neuvěřitelný. Tady je jedna z důležitých staveb, která je zmíněná v té Zévyho knize. Pro mě docela důležitá římská stavba, kterou jsem pro vás ale nevybral a budu mluvit o jiný, která s tím trošku souvisí. Tak jenom vyměnili jsme tady projektory, mají vyšší rozlišení, ale daň za to je, že při tom přemysťování se děje takový lehký načítání, který vás štve možná už teď a uvědomte si, že se na to budete dívat ještě další 2 hodiny. Ale není to nic proti tomu, než když byste se na to dívali ze záznamu, to si myslím, že bude mnohem horší. Takže to nemáte tak zlý. Takže to je takový úvod, když prostě byste náhodou do Říma přijeli vlakem a když ne, tak doporučuji na procházku. A druhý místo, který jsem pro vás vybral, je místo, který na mapě nebude moc dobře vidět. A je to takovýhle místo, ale trošku přizoomuju, protože tady je vlastně neuvěřitelný lákadlo. A když jsem mluvil se svým synem před cestou do Říma, tak jsem mu říkal, co chceš vidět? A on říkal, Koloseum chci vidět, tak jestli je tam ta díra, co tam udělal Obelix v díle, který se jmenuje Asterix a překvapení pro Cezara. Takže jsem věděl, že tohle bude 100% cíl naší výpravy. Zase, jak jsem říkal, abyste si z toho dneska něco případně odnesli, tak vám řeknu pár takových praktických rád. Jedna se jmenuje, když se vydáváte do Říma, tak je možný si koupit vstupenky na jednotlivé stavby a monumenty. V podstatě to funguje vždycky stejně. A když se na to podíváte v Google, tak se vám ty ceny seřadí pod sebou a vy zjistíte, že na začátku je nějaká jako docela příznivá cena, jako něčeho, co není jako extrémně drahý.
a to je většinou cena, kterou vám nabízí ten samotný monument a jeho webové stránky. To znamená, každá ta instituce, ať už se jmenuje Vatikánská muzea, Koloseum nebo prostě cokoliv jiného, tak má svůj vlastní web a prodává svoje vstupenky za fakt jako docela dobrý ceny. Problém je, že většinou prodává, tak řekněme, s 3 až 4 měsíčním předstihem a pokud jste si je s takovýmhle předstihem nekoupili, tak zjistíte na stránkách té instituce, že je vyprodáno. Normálně se na to podíváte, ta cena je tam dobrá, vy si chcete koupit ten lístek a tam bude napsaný jako sorry, sold out. A když se podíváte na ten kalendář, tak zjistíte, že je vybukovaný ještě na další 2 měsíce prostě dopředu na další vaši budoucí návštěvu. A pak sjedete dolů myší a zjistíte, že není vyprodáno. Akorát, že všechny ty vstupenky vykoupily turistické agentury, které se jmenují různě a ty stejné vstupenky vám nabízejí akorát třeba za 2násobnou nebo 3násobnou cenu. To znamená, jako kdykoliv uvidíte, že něco v Římě vyprodáno, tak máte absolutní jistotu, že vyprodáno není, ale bude vás to stát víc. Takže není to žádný problém, nemusíte si kupovat nic dopředu, můžete si to koupit za 2 hodiny, ale prostě stojí to asi 2x nebo 3x tolik. Takže celkem doporučuji si to jako vlastně rozmyslet, co z toho člověk chce vidět a proč, a podle toho se případně s nějakým předstihem zařídit. Takže já jsem od Filipa věděl, že musíme vidět Koloseum, takže jsme si nakonec koupili vstupenky s dostatečným předstihem, zašli jsme do Kolosea, prošli jsme ho spolu, vyšli jsme ven a Filip mi říkal, no tak jako, teda musím říct zklamání, moc velký to nebylo. Chápu, jako je to takový dětský pohled, jo, zvenku to vypadá velký, zevnitř to moc velký není. A tím jako bych chtěl navázat úplně k takovým jako obecnému tématu, což je jeden ze smyslů toho, co se snažím celý život dělat. Jestli mě systematicky něco trápí, tak je to to, když vidím svý kamarády, který považuji za inteligentní, chytrý a kulturní lidi, který mi ukazují, že jedou do nějakého slavného města a vrátí se zpátky a říkají mi, tak jsme byli v Paříži, podívej se, bylo tam skvělý, Eiffelovka, Louvre, Musée d'Orsay a ještě jsme si zašli na Montmartre. A já si vždycky říkám, wow, tak jestli jako tohle děláte vy, tak už jako nevím, jako kdo má chodit někam jinam. Jo. Že jako strašně bych si přál, aby jsme nenavštěvovali ty města tak, že navštěvujete jako ty největší lákadla a v podstatě nic jiného. A to, co jsem viděl v Římě, na mě neskutečným způsobem zapůsobilo, protože něco takového já jsem ještě v životě neviděl. Jako žijeme v Praze na Malé Straně posledních 10 let, myslel jsem si, že mám určitou představu o masovém turismu, velmi jsem se mýlil. To, co jsem viděl v Římě, to je ještě něco úplně jiného. Jako to je turismus 5.0. Jako to k nám ještě nedorazilo, nejspíš to k nám časem dorazí. Až to k nám dorazí, tak jako budeme fakt jako zírat. To znamená, já nevím, fronta do svatého Petra dneska má třeba standardně 2 kilometry. A já jsem si říkal, fakt by mě zajímalo, jestli to má nějakou jako hranici. Jo? Jako, že když už to bude 5 kilometrů, tak už se to zastaví. Jo? Nebo jako 10 kilometrů, nebo kde je ta stopka. Jo? Zatím jsem ji neviděl. To znamená, zatím se jenom přidávají ty metry, a vlastně ta fronta narůstá a k tomu teda se přidává lehký zdražování, který jako vlastně pomáhá tu frontu lehce zredukovat, ale ne zas tak moc. A existuje taková známá definice, ta se jmenuje, že cestovatel vidí to, co vidí, turista vidí to, co přijel vidět. A to je ale obrovský rozdíl. To znamená, kdybych měl říct jako ten nejděsivější zážitek, tak mě to opravdu připadalo jako 50 nebo 70 metrová fronta na klíčovou dírku ve dveřích, skrz kterou, když se podíváte, tak na jejím konci v zahradě uvidíte svatého Petra a snažíte se to vyfotit, což samozřejmě vyfotit nedokážete skrz tu klíčovou dírku, ale když od ní odejdete 2 metry, tak si to můžete koupit na pohlednici, která stojí hnedka vedle. Takže se jako vystáli jste si v frontu na to podívání se do té klíčové dírky, pak si můžete koupit tu pohlednici a odejít. A mně to přijde děsivý. Jako, ale opravdu děsivý. A jednou jsme se takhle šli podívat do křesťanského kostela Santa Maria in Cosmedin a uviděl jsem tam úplně gigantickou frontu a říkal jsem si, to není možný, tohle jako nemůže zajímat tolik lidí.
A moje žena říkala, nebojte, oni tam stojí kvůli těm ústa pravdy, tam se vždycky strčí ruka, u toho se vyfotíš a vždycky jako než se vyfotíš, že jo, tak ty ostatní musí čekat. Potom ještě následuje jedna turistická specialita, to je vždycky, když vyfotíte fotografii, tak si musíte ji prohlídnout na tom stejném místě, na kterém jste ji vyfotili. Nikdy, nikde jinde, to znamená, jako nemůžete odejít o 3 metry vedle a tam si ji prohlédnout, ne, musí to být na stejném místě. A nikdy už tu fotografii nezopakujete, ale stejně jako je dobrý jako to udělat na stejném místě, tím se ta fronta jako zpomalí celá tak na 5násobek. Takže já jsem se skrz tuhletu několika set metrovou frontu prodral do toho kostela, kde jsme byli sami. A nebylo to jednoduché, protože když jsme se prodírali tou frontu, tak si všichni mysleli, že je chceme předběhnout. Že? Takže jako čelíte takový jako intenzivní nenávisti, kterou cítíte v zádech a pak se vám opravdu podaří proniknout do toho prázdného kostela. A proč o tom takhle dlouze mluvím je, že takže pro nás ten cíl byl tohle a tam jsme teda strávili jednu hodinu k určitému zklamání a nakonec jsme strávili 4 dny tady. Což je fantastický místo, je to skatepark. Není to úplně jenom skatepark, ještě obsahuje i jiný funkce, já vám to trošku ukážu na fotkách. A je to místo, odkud se můžete dívat na to Koloseum a můžete si o něm v klidu vyprávět spoustu feedbacků, což jsme taky dělali. A ke skateparkům obecně mám jednu poznámku, to mě naučil můj kamarád a on mi říkal, hele, všimni si, že ve městě většinou je spousta dětských hřišť pro malé děti, protože jsou roztomilí, a pak je tam něco pro dospělí, protože ti platí daně a mají volební právo. Pro teenagery tam není nic, protože nic z toho nesplňují. Už nejsou roztomilí a volit ještě nemůžou. A já jsem si uvědomil, že má pravdu a že to je tak jako ve spoustě městech. A když pak se někdo, jako třeba Zeporie, rozhodnou jinak a udělají skatepark, tak najednou zjistí, že to je jako neuvěřitelná věc a je to strašně populární a prostě obrovské množství lidí se tam schází a je to fantastická věc. A myslím to smrtelně vážně. A že najednou někdo investoval nějaký peníze do této neperspektivní cílové skupiny. A schválně nad tím někdy přemýšlejte, až tím městem půjdete, jako jak tomu je a zda tomu tak je. A mně se tady ohromně líbilo, že tady máte vlastně hektar k dispozici. Dá se říct na nejcennějším městském místě s takovýmhle výhledem. Pro lidi, kteří opravdu jako nic, jak jsem říkal, nepřinášejí té společnosti v tuhle chvíli zajímavého. Takže my jsme šli takhle kolem, zahlídli jsme to, tak jsme tam okamžitě vyrazili za plot a zjistili jsme, že to není jenom skatepark, že to je obložený celou sadou různých funkcí, takže tady vidíte takovou malou posilovnu, potom z druhé strany vám ukážu některý další. A Filip si tady takhle jako hrál a užíval a visel hlavou dolů a trávili jsme tam mnohem víc času, než jsme chtěli. A on pak samozřejmě zjistil, že nemá ani koloběžku, ani skate, takže na to tak jako strašně smutně koukal. A tyhle kluci, co tam byli, byli kluci z celého světa. Někteří byli z Itálie, někteří z Anglie, někteří prostě z Ameriky, z Japonska, jako opravdu jako spousta různých národností. A na mě obrovsky zapůsobilo, že jsou to lidi, kteří tráví prostě spoustu času venku, snaží se dělat nějaké věci, nějaké triky, něco se naučit, ale zároveň si velice dobře všímají toho, co se kolem nich děje. A jeden z nich jako viděl tady ten smutný pohled a říkal, no tak ho tam pust, jako jo, jeď si tam jde hrát, jako prostě jako na dětský hřiště. A druhý mu říkal, no to já nevím, to je jako docela nebezpečný. Jako jo. A další říkal, no tak na něho dáme pozor, ne, to jako nejsme úplně blbí. A vlastně začala probíhat takováhle debata, která trvala asi 5-10 minut. A nakonec jsme se domluvili a oni řekli, jo, jako já myslím, že to je v pohodě, jako občas někdo spadne, jako vyletí mu skate, jasně, můžou to trefit, no tak snad ne, jo. Tak 3-4 hodiny jsme si tam takovýmhle způsobem hráli. Nikdo z nich nesek ani popel, protože si to prostě mezi sebou řekli a nebyl to žádný problém a konflikt. A potom jsme využili toho, že moje žena měla schůzku se svým profesorem, takže jsme vyrazili koupit koloběžku a helmu a tím jsme náš pobyt v Římě posunuli na úplně jinou úroveň. A kdyby kdokoliv z vás uvažoval vyrazit do jakéhokoliv většího města s dětmi ve věku, tak řekněme třeba 3 až 12, tak doporučuji se neobejít bez nějakého dopravního prostředku, který těm dětem umožní se pohybovat třeba přibližně stejně rychle jako vy, anebo někdy dokonce rychleji. Znamená, já jsem z začátku ho sledoval a sledoval jsem, jak
od prvního do čtvrtého dne postupně ztrácí energii a jako náš akční rádius se neustále zmenšuje. A když jsem to viděl ten čtvrtý den, tak jsem si říkal, tak takhle jako brzo skončíme a nevím, co tady budeme dělat dál. A ten skatepark nám to vlastně pomohl vyřešit. Jo? Říkal jsem si, fajn, tak tam bychom se ještě chtěli vrátit, tak koupíme nějakou koloběžku, je to takové, není to úplně koloběžka do skateparku samozřejmě, aby se s ní dalo jezdit přes nějaký kostky, ale podařilo se nám a následně prostě jsme se stali tady plnohodnotnými uživateli tady tohoto prostoru, což bylo možná trošku konfliktnější, než to, když se tam pohyboval bez ní, protože opravdu už v tu chvíli musíte dávat pozor, aby vás zezadu někdo nesmetl, anebo aby kvůli vám nemusel extrémně brzdit. Ale taky jsem to pozoroval a bylo to skvělý v tom, že se strašně rychle jako naučíte dívat se kolem sebe, sledovat, co se kolem vás děje, vycítit, že se za váma někdo blíží, že jste někoho naštvali, že jede někdo proti vám, že musíte přibrzdit. A je to taková jako intenzivní škola života ve fantastickém jarním prostředí, prostě ve stínu Kolosa a mně to přijde strašně důležitý. Že někdo věnuje takovejhle kus prostředí takovýmuhle způsobu venkovního života. A jako vlastně máme u nás taky už nějaký příklady, kdy se o to snažíme, ale myslím si, že ještě jsme neudělali takovej ten krok, že to nestrkáme někam prostě na ostrov, kam se nikdo nedostane, nebo na místo, kam nikdo nezajde, ale že to vlastně umístíme do toho nejcentrálnějšího prostoru. Tím, jak jsme tam trávili několik hodin nebo několik dní a několik hodin každý den, tak jsem si prohlížel, co se tam odehrává. A hráli se tam samozřejmě různý sporty, od basketbalu, volejbalu, malýho fotbalu, ale co mě nadchlo je, že jsme viděli oslavu narozenin 15-letých dětí, který se prostě domluvili a přinesli dort kamarádovi a odehrálo se to tady. Neodehrávalo se to v nějaký restauraci nebo v nákupním centru, ale bylo to prostě v tomhletom venkovním prostoru. Občas tam, to vidíte možná tady, že si můžete lehnout ve stínu na umělou čistou trávu, když tam zrovna nikdo nehraje, takže je to vlastně zároveň odpočinkový prostor a je to perfektní místo vlastně setkávání a pravidelného potkávání různých lidí. Jo, jsou tam nějaké věci, které by si podle mě by se daly zlepšit. Nepodařilo se mi najít záchod za celou dobu, co jsme tam byli. To venkovní oplocení od toho vnějšku mě přišlo jako zbytečně masivní. Nevím, jestli to tady někde zahlídneme. Asi úplně ne, tady to trošku vidíte, jakože je to takový jako dost vyříznutý z toho okolního prostoru, podle mě trošku zbytečně, ale kamarádi z ateliéru UU, kteří se vlastně věnují tomuhle tomu tématu, skateparkům, který nejsou jenom skateparky, které jsou vykrojený z veřejného prostoru, ale které jsou součástí veřejného prostoru, tak si myslím, že jako začíná to být důležitá práce. Mimochodem, pokud jste někdy byli v Kodani, tak v Kodani Kodaň je město, kde se odehrála obrovská změna skvělých jako úprav veřejného prostoru a jedny z nich, a ty pro mě nejzajímavější, jsou takové vlny, lázně, které jsou jako rozšířené do prostoru přístavu a ty první lázně byly práce ateliéru Plot, což je taková dvojice Big a JDS. Big je Bjarke Ingels, JDS je Julien de Schmet a Julien de Schmet má svůj vlastní ateliér, který následně dělal celou vzadu takovýchhle věcí a ty druhé vlny, o kterých mluvím, které jsou rozšíření veřejného prostoru do přístaviště, tak když si je zblízka prohlídnete, tak zjistíte, že jsou to sportoviště pro kajaky, pro skateboardisty, pro plavání, pro odpočívání lidí a je to jedna forma, která má ale různý materiály a tím, jak je něco z betonu, tak se tam dá jezdit na skateu, jak je to ze dřeva, tak se tam jezdit nedá a tím pádem se tam dá sedět a tak dále a tak dále. To všechno má prvopočátek v tom, že Julien de Schmet je skejťák. Kluk, který prostě od malička jezdil na skejtu a díky tomu rozumí povrchům, rozumí tomu, když máte kolečka, asi jste za sebou někdy třeba táhli kufr, tak v tu chvíli si začnete jako velice přesně všímat toho, z čeho, jakýho materiálu, co je, jaký to má detaily, jak to na sebe navazuje, jestli to na sebe nenavazuje a tak dále, a tak dále. Proto jsem tam vám vložil takovýhle záběr. Tohle to je travertínový, dá se říct, jako přechod pro handicapované schodníků na ulici. Našel jsem ho v Římě na asi 1000 místech, nebo možná více. Není to úplně perfektní, nejsme ani ve Švýcarsku, ani v New Yorku, ani nikde jinde, ale jako někdo se tomu věnoval a za důležitý to považuje v tom městě, který je jinak velice podobný jako Praha a je v ledasčem jako vlastně velice únavný a bariérový. Tohle, to úplně vlevo,
je první fotografie, kterou jsem v Římě pořídil. A to druhý je druhá fotografie, kterou jsem v Římě pořídil. A vzniklo to tak, že my, když jsme jeli, jsme se rozhodli, že do Říma pojedeme, což mimochodem vzniklo tak, že moje žena usilovala o stipendium, který se týkalo toho, že se tam má setkat se svým profesorem a má tam vyvíjet téma své doktorské práce. A říkala mi, jo, myslím si, že máme velkou šanci jako to dostat, je to spíš pravděpodobný, a takže jsme se na to začali lehce připravovat a pak přišla domů a říkala, bohužel, tak jsem to stipendium nezískala. Tak jsme se na sebe chvíli dívali a já jsem říkal, no, tak pojedeme bez něho, ne? Jako, nebo co to znamená? Znamená to, že to musíme zaplatit my a ne někdo jiný. A jinak se sebereme, odjedeme, nikdo nás postrádat nebude. A mimochodem jsme překonali všechny rekordy v absencích ve Filipově základní škole. Asi to nechci rozvíjet dál, ale možná to doplním větou. Jde to. Takže jsme takhle společně se tam vydali a v tu chvíli já jsem věděl, že teda opravdu finanční podpora žádná a že tím pádem člověk musí přemýšlet jako všechno, co ho stojí a přemýšlí jako o každém rozhodnutí. A skoro vždycky, když někam jedeme, tak se snažím kontaktovat někoho, koho bych aspoň vzdáleně mohl znát. A z Facebooku jsem věděl, že v Římě nějakou dobu pobývá moje bývalá kolegyně z Lidových novin, novinářská a spisovatelka Martina Lejerová. A přestože jsme se nikdy osobně neviděli, tak jsem jí napsal krátkou zprávu a v té jsem jí popsal vlastně jako, kdo jsme, co jako bychom potřebovali a jestli by nám případně nemohla nějak pomoct poradit, někam nás nasměrovat, co se týče ubytování. A Martina mi napsala po nějaký chvíli a nabídla mi některé různé varianty a možnosti. Nasměrovala mě na naše centrum Velehrad, ve kterém jsme taky 4 dny bydleli. A potom jako v té krátké komunikaci říkala, a kdyby vám to pomohlo, tak první 2 dny byste mohli bydlet u nás. Protože my v tu chvíli jsme na nějakém výletě s mým manželem Marcelem, který doufám tady dneska někde sedí. Ahoj. Takže jsme si napsali a říkala, jako, takže můžete přijet, náš syn Damian ti předá klíče v Praze a prostě popsala mi, jak se dovnitř dostaneme a že teda tam můžeme strávit první 2 dny. A já jsem, když jsme do Říma se rozhodli, že pojedeme, tak já se častokrát moc nepřipravuju, ale tady jsem se rozhodl, že se připravím a že si začnu dělat takovou jako mapu míst a staveb, který by mě mohly zajímat. A začal jsem si je postupně zhromažďovat, trvalo mi to několik týdnů možná, nebo já nevím, týden, a vybudoval jsem si takovou mapu asi 200 míst, většinou jako současné a moderní architektury. A říkal jsem si, jako, že prostě postupně si některý z nich projdu. Mimochodem, to je poznámka, kterou tady říkám vždycky, taky dneska řeknu taky. Dneska jsem takových map udělal celkem 73, obsahují celkem 11 000 míst. Najdete je na mojí takové platformě, která se jmenuje Hero Hero, kde mám svůj profil a když se to rozhodnete jako odebírat, tak samozřejmě budu rád, protože mi to vydělá nějaký peníze. Ale nejdůležitější věc pro vás, když se rozhodnete, že to neuděláte a na tu stránku se podíváte, tak tam na začátku vidíte seznam těch 73 map. A když některou z těch map budete potřebovat, tak mi napište a můžete mi napsat různým způsobem přes Instagram, Twitter, přes e-mail a napište mi dobrý den, Adame, my jsme slyšeli, že říkáte, že je možný vás požádat o to, abyste nám poslal mapu tady tohohle toho místa a nebude nás to vůbec nic stát a já vám tu mapu pošlu. Zatím jsem to doufám udělal každému, kdo si o ní napsal, bylo to 500 lidí a hodlám v tom pokračovat dál. Takže jako, když byste je potřebovali všechny, tak prosím, na to existuje předplatné, když budete potřebovat 1, 2 nebo možná 3, tak napište a já vám ji rád pošlu. A tady, když jsem si ji připravoval, tak potom, když jsme si takhle jako napsali, tak Martina mi poslala adresu. Já jsem se podíval na tu adresu, jako dal jsem si ji do mapy a najednou se mi tam zvětšil jako můj bod, který už jsem tam měl uložený a říkal jsem si, super, tak váš dům ve své mapě už mám. A zjistil jsem, že Marcel, Martina a děti bydlí v domě od Francesca Berarducciho z roku 1968, což je naprosto fantastický bytový dům, ze kterého vidíte teďka tuhletu malou ukázku. A mě to postupně odhalilo téma,
kterýmu se dneska v té přednášce budu trošku věnovat a věnuju mu pár nějakých míst. A týká se vlastně italského bydlení, především ze 40., 50., 60. a 70. let. A jako můžete říct, že já nevím, jsem nějaký architektonický ignorant, já jsem byl v naprostém šoku, o jakým množství a o jaký kvalitě se bavíme. Neuměl jsem si to vůbec představit. Myslel jsem si, jako, že jasně, v každém městě je prostě pár nějakých jako zajímavých staveb. Ne, to není tenhle případ. To nejsou ani desítky, ani stovky, nejspíš to nejsou ani tisíce. Je to úplně neskutečný, jako jaká porce těchto věcí se tam nachází a jak jsou nádherný. A mě to úplně vyrazilo dech. Takže tady jsem z nějakých fotek jako tušil, že to je docela slušný dům. Přijeli jsme v noci, vystoupili jsme z taxíku, prošli jsme takovou branou, protože to je gated community, a najednou prostě jsme stáli před takovýma obrovskýma skleněnýma otáčivýma dveřma a já jsem si říkal, jo, tady se nám bude líbit. A taky, že jo. Takže jsme tam strávili dvě noci a potom následně tak to dodatečně taky říkám Marcelovi, ale tak bych to řekl veřejně, nikdy si nezvěte architekty domů, a je to podle mě horší než filmaři, nebo zhruba tak jako na stejné úrovni, protože jako se podívají všude a si všechno chtějí vidět a všemu chtějí rozumět a všechno si chtějí prohlídnout a to jako nemáte představu, jakým způsobem. Já, když jsem byl student, jsem procházel prostě domy po celé planetě, že když jsem viděl, že má někdo troje noviny ve schránce, tak jsem věděl, že už si ji dost dlouho nevybral a že je dost pravděpodobný, že si můžeme prohlídnout celého domy se zahradou, zamávat do bezpečnostních kamer a zase odejít. To není vtip, to jsme dělali mockrát. A nikdy se nic nestalo. A takovýmhle způsobem jsem si já budoval databázy míst k navštívení od svých 18 let a myslím, že jsem nebyl žádná velká výjimka, jak jsem se tak díval na jiný studenty architektury. Takže tenhle ten dům jsem si prozkoumal, jak to jenom šlo. Je úplně neuvěřitelně krásně napojený na okolní prostor, na veřejný prostor, jakým způsobem vchází ta zahrada a schody dovnitř. Ten dům je jako fantastický, co se týče své nosné konstrukce. Je to železobeton s obrovskýma rozponama. Je to dům, ve kterém se nachází celkem 10 bytů. A tohle je pohled ven vlastně z toho, já vám ho vrátím zpátky. Držte chviličku. Tenhle ten arkív je teda tenhle ten arkív. A tohle je první auto, který si koupil Filip na trhu v Římě. Nenapovídal jsem. Jo, říkal jako, to je hrozně hezký auto, to chci. Říkám, co to je za auto? Ne. Tak je to Tatra 603. Tak to se prostě takhle setká. A my jsme tady tím územím potom procházeli ty dva dny a možná vám to přijde legrační, ale pro mě je to důležitý. Ten sedmiletý kluk byl z toho nadšený. A byl nadšený z kombinace mezi domama, rostlinama, stromama, zahradou, prostě jako krásným vzrostlým venkovním prostředím, vegetací. A teda blbý bylo, že když jsme odsud potom po těch dvou dnech odešli, tak vždycky říkal, hele, tak hezký, jako tam to není. A byla to taková jako věta, kterou používal na začátku každého našeho dalšího bydlení. Takže jako opravdu neuvěřitelně krásný prostředí. A tady teda pár záběrů z interiéru. Je to byt, který měl možná na délku 25 metrů. Na obou stranách byl ukončený nádhernýma terasama, to znamená dostával světlo ze dvou stran. Jak vidíte, zvláště co sedíte vlevo, tak měl obrovský posuvný prostě skleněný stěny, který vám umožňují vstoupit do toho prostě polovenkovního nebo prostoru, kde sedíte na terase, proti máte stromy, jde tam světlo, zároveň tam všechno roste, je tam proto dobrý klima. Negativům jsou zloději, který dokážou v zimě, jak jsem pochopil, vylézt úplně kamkoliv, takže jako je docela dobrý to na noc zavřít, ale jinak já jsem nic takového v životě neviděl a nikdy jsem se jako vlastně tak dobře necítil v nějakém vnitřním prostoru. A když jsme byli v polovině toho našeho pobytu, tak nám Martina s Marcelem zavolali a říkali, chystáme party takovou u nás, jako přijďte,
tak jsme hrozně rádi přišli. Zažili jsme ten byt vlastně jako v noci, jako během prostě návštěvy většího množství lidí. A oni zařídili, že na tu party přišel Carlo Berarducci. A Carlo Berarducci je syn původního autora, původního architekta tohoto toho domu, který zároveň v tom domě stále bydlí a jako má tam v něm svoji malou kancelář, takže jako v tom domě je s ním spjatý v podstatě od svého narození. A my jsme toho využili, že jsme si s ním o tom domě povídali. A bylo to bezvadné povídání, já jsem si to strašně jako rád vyslechl a dozvěděl jsem se celou řadu detailů, na kterou asi jako nemám čas vám je tady všechny různě jako povyprávět. Ale fakt, jakože vidět takhle prostorově chytře komponovanou vnitřní dispozici, kdy v tom domě tuším bylo 10 bytů, každý ten byt je jiný, má různý výškový uspořádání, žádný z nich není úplně rovný. Možná jste si všimli, jak tamhle to prostě klesne jako dolů na těch terasách, někde to zase mírně vystoupá. Ty rozdíly nejsou obrovský, ale nějaký jsou. A mně to přišlo jako neskutečně příjemný místo k životu. A tak jsme se různě bavili. A přišla řeč jako i na různý jako jiný věci a on říkal, kdyby jako tě to zajímalo trošku víc, tak tady v tom domě se kdysi natáčel film a prostě klidně se na něj podívej a vlastně můžeš se podívat, jako zažít jako tu atmosféru toho domu z těch 60. let. A já jsem mu říkal, jak se ten film jmenuje. A on se ke mně naklonil a říkal, Indangine su un cittadino, Aldi sopra di ogni sospetto. Jsem říkal, super, to je jako dobrý jako, název filmu, se určitě zapamatuju. A on říkal, no a hrál tam hlavní roli Gian Maria Volonté, toho nebudeš znát. A já jsem říkal, jo, tak toho znám dobře. A on říkal, jako, jak to? Já jsem říkal, tak jako... Znám hlavního záporného prostě hrdinu v souboji s Clintem Eastwoodem z filmu Pro hrst dolarů. Jo? A on říkal, super, tak jako najednou prostě jsme, jako máte společný téma, mohli jsme se začít bavit. Tak jsem si říkal, dobrý, tak Gian Maria Volonté, tak to už mám nějaký jako bod, ke kterému bych se mohl jako chytit, jakože třeba se mi to podaří najít. Tak jsem ještě během té party zvedl telefon a volal jsem svýmu tátovi. A říkal jsem, tati, jsem v Římě, v domě z roku 1968, prostě v nádherném domě, kdy krátce po dokončení toho domu se v něm natočil film, ve kterém hraje Gian Maria Volonté. Táta říkal, to bude podivné vyšetřování. Tak jsem se podíval, je to podivné vyšetřování. Takže kdyby vás to zajímalo, film, který se v originále jmenuje Indangina su un cittadino Aldi sopra di ogni sospetto, se v češtině jmenuje Podivné vyšetřování a ještě jsem ho neviděl, ale chystám se na něj a definitivně se na něj podívám a myslím si, že to je hodně zajímavý film a odehrává se tady, protože hlavní hrdina bydlí tady. Pojďme se na ně podívat zhora. Protože to je, jak jsem vám říkal, jeden z důvodů, proč já dělám tady tohleto setkávání. A myslím si, že by to mohlo být i zajímavý pro Marcela s Damianem, že najednou se můžete podívat na místo, ve kterém jste trávili spoustu svého času z perspektivy, kterou jste nikdy v životě neměli, protože jako tohle vás fakt na monitoru bavit nebude. Je to tenhle ten dům. Zkusím ještě, jestli bych dokázal, ale tohle se obávám, že maximum, co dokážeme. Takže tahle ta terasa patří k tomu domu, kde tady vidíme ten malej arkýřový prostor a je to byt na celou šířku a na celou délku toho domu. A mě chvíli trvalo, než jsem to celý rozklíčoval a dozvěděli jsme se to právě na té akci od Karla. Takže říká, že tohle všechno je gated community. Dostanete se tam tady skrz tuhletu bránu, tady dole bude další brána a bavíme se o takovémhle území. Pro některý z vás by nemuselo být tak strašně těžký tam proniknout, protože tohle je slovenská ambasáda. Takže jako pod záminkou návštěvy slovenské ambasády se dá bez problémů vstoupit jako skrz tuhletu bránu dovnitř. Mimochodem, přes tu bránu se dá projít i bez návštěvy slovenské ambasády v momentě, kdy prostě jdete a nikoho se na nic neptáte a nezastavujete se a vypadáte, že tam patříte a nevytáhnete fotoaparát hned tady, ale třeba až tady. Protože jako ještě tady jste pod dozorem toho člověka, co v té bráně sedí, tady už ne. Takže já jsem postupně zjistil, že je to takovýhle areál, který se skládá zhruba z 20 takovýchhle domů
které byly realizovány v různých časových porcích. To znamená, tohle je jeden z nejstarších, tuším jako teda 1968, a končilo se někde tady třeba v roce 1984, takže tam najdete jako zaznamenaný různý stopy vývoje architektury. Není to moc k lepšímu, popravdě řečeno. To znamená, ty věci z těch 60. a raných 70. let jsou podle mě určitě lepší než ty pozdější, ale spojuje toto téma jako vlastně toho zarostlého prostředí, kde, tady se na to se díváme, jo, kde ty domy se postupně vpíjejí vlastně jako do té přerostlé zeleně vysokých stromů, kde se díváte jako vlastně z oken přímo do těch stromů a zároveň na těch balkónech prostě pěstujete obrovské množství zeleně. A od Karla jsme se dozvěděli, že to patřilo filmovému producentovi, který stál za producentskou firmou Titanus, která prostě dělala spoustu italských filmů a když si prostě koupil celou tuhletu parcelu a postupně ji začal takovýmhle způsobem developovat. Takže na relativně malém území můžete, pokud třeba jste zájemci o bytovou architekturu, tak můžete vidět 20 nádherných bytových domů a můžete si prohlížet, jakým způsobem jsou propojený vlastně se svým venkovním prostředím. A já dodatečně strašně moc děkuju za tu možnost strávit prostě 2,5 dne vevnitř a ještě si promluvit prostě se synem architekta a zjistit, jako jak nesmírný kvality to má vevnitř. A že jsem si to zvenku v podstatě jenom tak jako lehce představoval a neuměl jsem si představit, jakou neskutečnou velkorysost to má a chytrost z hlediska konstrukcí a vnitřních dispozic. A myslím, že se tam muselo bydlet skvěle a že to bylo jako prostě nesmírně jako velkorysý a pohodlný místo. Takže někdy musí mít člověk trochu štěstí, ale prostě někdy je to ta důsledná snaha, že se chcete podívat někam dovnitř. Přejdu na jinou ulici, ale vlastně zůstáváme u naprosto stejného tématu. Je to ulice, která se jmenuje Via Archimede, což je taková prostě zakřivená ulice, která se tak jako točí kolem dokola. Tady tohleto zobrazení má spoustu různých výhod, ale má jednu lehkou nevýhodu, že když se na ně takhle díváte, tak myslím, že můžete mít pocit, že se díváte jako na rovinu. To není žádná rovina. Jako Řím není žádná rovina a ty výškové rozdíly jsou obrovský. Tohle je portugalská ambasáda, která je tady takhle uprostřed jako s takovouhle zahradou, jako myslím, jako neúplně špatný teda. Ale mě zajímala ta ulice, která to obtáčí kolem dokola a v těsné blízkosti je ještě několik míst, o kterých budu mluvit a ke kterým se za chvíli dostanu, ale to mi teda připomeňte až později. Teď s váma udělám jenom takový, jako přizoomujeme si, ještě teda, co to půjde, a jenom lehoun se to budu posunovat. To znamená, zase se bavíme o bytových domech. Bavíme se o bytových domech z přelomu 40. a 50. let, někde až teda z 60. A pro mě to spojuje několik témat. Skoro všechny mají neskutečně nádherný balkóny, lodžie, terasy, venkovní prostory. A skoro všechny jsou jako hodně odvážným způsobem konstrukčně zasazený do terénu. Jsou to železobetonové stavby, monolitické stavby s obrovskýma rozponama mezi jednotlivými sloupama. A častokrát toho terénu a té zahrady se v podstatě dotýkají jenom v několika místech. A za mě je to až jako neskutečně odvážný, konstrukčně odvážný. Evidentně na tom museli pracovat jako fantastičtí statici a stavební inženýři. A jasně to klima tomu trošku nahrává, nesněží tady a nemrzne. To znamená, jako spousta těch konstrukcí je možný je nějak jako odhalit, otevřít, ale stejně, jako mě hlavou běželo, že vlastně je to nějaký období, který u nás nemáme, protože po 48. roce jsme ten vývoj té architektury poslali úplně opačným směrem než v Itálii. A jasně na jednu stranu někdo může říkat, jo, vznikla tady Sorella, sídliště, prostě spousta z nich má vysoké urbanistické kvality,
to je částečně pravda. Popravdě řečeno, nemají už moc velký architektonický kvality, aspoň to si myslím. A lidi, kteří prostě byli skvělí, nemohli dlouhou dobu na školách učit, nemohli vychovávat jiný lidi. To se stalo až prostě potom v době tání v 60. letech, ale byla tam jako poměrně velká 20-letá díra, během který v Itálii se odehrávalo tohle a u nás moc ne. A tohle je ulice, jedna ulice, po který já jsem chodil asi 3 hodiny a nemám čas vám to tady takhle jako zreplikovat, ale když se tou ulicí vydáte na pomalou procházku, tak vám můžu říct, že vysoce pravděpodobně na této jedné ulici narazíte tak zhruba na 50 až 60 domů, který naprosto upoutají vaši pozornost, pokud vás to bude bavit sledovat. Jo. A jako já jsem se na tu ulici vydal proto, že jsem si do své mapy zaznačil 3 domy, které mi připadaly zajímavé. Říkal jsem si, jo, tak tady si přišel na tohle, na tohle, na tohle, jsou relativně blízko sebe, tak prostě se tam vydej na návštěvu, projdi se. A během toho jsem takhle šel a říkal jsem si, takže další, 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 další. A takhle jsem si je postupně do té mapy všechny zanášel. A je to práce jako celý řady skvělých architektů, Amedeo Lucichenti, Ugo Lucichenti, Vincenzo Monaco, Luigi Moretti, prostě skvělí autoři, ale když jsem si to pak prostudoval, tak opravdu za spoustou těch domů jsou nádherné spolupráce mezi architektama, inženýrama, statikama, umělcema a prostě v těch domech je to obsažený. A prostě mají prostě nádhernou velkorysost. Já vám možná skočím na chvíli ke svým vlastním fotkám. Takže jsme v této ulici a já takhle jako jdu, stojím na ulici a kdykoliv něco zahlídnu, tak si fotím a opravdu dívám se tady, miluju balkóny přes roh, třeba balkón přes roh je geniální vynález, jo, to znamená, jako máte možnost zajít na ten konec a podívat se jedním směrem, ale když se podíváte druhým směrem, takže takový princip, jako to znáte u arkýře, většinou je to někde vylehčený, někde je to stížený, někde je to orientovaný k výhledům, ke slunci. Já jsem jako žasnul při prohlížení těch konkrétních konstrukcí. Tohle je dům, na který jsem se šel podívat speciálně, protože mi ho na párty do mapy zaznačil Carlo Berarducci, protože to je dům jeho táty Francesca, realizovaný o 2 roky později v tom, ve kterém jsme se spolu o tom bavili. Zaznačil mi do té mapy ještě další 2 věci, jednu z nich vám ještě ukážu. Znamená, jako takhle já funguji, že kamkoliv, když se vydám, tak se snažím jako postupně ty věci jako zjišťovat, nasávat, rozšiřovat jako vlastně svoje původní představy. Tohle je dům z roku 1950 od Amedea Lucichentiho a Vincenza Monaca. Jako neuvěřitelný. Ten se dotýká země prostě, já nevím, na 6 místech. Vy vstoupíte dovnitř. Vevnitř je taková jako polootevřená vnitřní hala s uměleckou výzdobou, se zahradou, se světlem. Trochu vidíte ten terén, o kterém jsem mluvil, znamená žádná rovina. Nebylo to jednoduché to tam zasadit. Pak najednou vidíte ty neskutečné konzoly těch betonových desek. Jasně, někdo vždycky může říct, no jo, tak tepelný mosty, to není jejich problém. Není to jejich problém, moc se tím nezabývají. A jako určitě to má celou řadu nějakých technických problémů. Mrkněte na tenhle ten dům, stejný autoři, sběratel umění v něm žije, proto v něm má umístěných jako několik konkrétních uměleckých děl na vybraných místech, ale zase, když to začnete prohlížet, začnete prohlížet tu subtilitu, ty původní prostě dřevěný rolety. Jako já jsem tady, opravdu jsem říkal, měl jsem na to možná 3 hodiny, bylo to strašně málo. Hrozně rád bych tam strávil toho času víc a jestli se tam prostě vrátím, tak se vrátím do takovýchhle míst a budu si je pomalu procházet a fotit. A mockrát jsem slyšel výborný světový architekty mluvit o tom, že bytový domy většinou nejsou moc zajímavý. Oni to říkají jako zajímavý z pohledu architekta. Říkají, tam toho moc nenaděláte, tam můžete udělat schodištěvou halu, tu si vyfoťte a tím jako někoho ohromíte, ale potom v interiérech už jako s tím už se dneska moc udělat nedá, je to strašně svázaný různýma normama. Tak tady jsem měl možnost zažít, že to tak není. A když jsem si prohlížel ty domy, tak skrz tu zkušenost z toho domu od Francesca Berarducciho prostě víte, že ty byty jsou tady stejný. Nebo ne stejný, ale dokážete dekodovat ty jejich prostorové kvality.
Takže Archimédova ulice. Tohle nejsou moje fotky, ale jsou to fotky místa, které jsem navštívil a udělalo na mě obrovský dojem. Byl to jeden z největších životních zážitků. Tohle není chyba fotky, jo, nebo něco takového. Nebo že byste si říkali, že tady tohle je jedna fotka, tohle je druhá fotka, tady jsme to o sebe opřeli. Ne, to je opravdu fotka. A to, na co se díváme, je model, dřevěný model, jo, model z překližky. Je to model v měřítku 1:1 a je to přesná půlka té stavby, kterou to modeluje. A tohle je zážitek z roku 1999, mě bylo 20 let. Byl jsem v druhém ročníku fakulty architektury v Liberci a přesvědčil jsem svého tátu, protože jsem neměl řidičák, jestli bychom mohli spolu sednout do auta a udělat si výlet do Rakouska a do Švýcarska o prázdninách a že on bude řídit, já budu navigovat a já prostě připravím nějaký mapy toho našeho výletu a pojedeme od jednoho místa k druhému. A on to udělal, odřídil 4000 kilometrů a prostě projeli jsme spolu desítky staveb a byl to pro mě velký zážitek a já myslím, že pro něho taky. A viděli jsme spoustu nádherných míst. A tohle byl nejjižnější bod naší cesty. My jsme přijeli do nejjižnějšího bodu naší cesty, což bylo Lugano. Přijeli jsme k Lugánskému jezeru, vystoupili jsme z toho našeho auta a tam jsme zahlídli tohle. A já vůbec nevěděl, na co se to dívám. Díval jsem se na to ze vzdálenosti nějakých třeba 100-150 metrů, možná, že to byl nějaký takovýhle pohled. A já jsem si říkal, co to jako je. A prostě ušli jsme takhle kousek bokem, táta na to kouknul z boku a říkal, to je od Boromínyho. A já jsem mu říkal, jako to, jako, sorry, to mi moc neříká ani. A tak jsme přišli k tomu blíž a zjistili jsme, že to je opravdu model v měřítku 1:1, který realizoval výborný ticínský architekt Mario Botta a realizoval ho proto, protože v Lugánu v tu chvíli probíhá obrovská výstava, která je věnována Boromínymu, protože se píše rok 1999 a Boromíny má 400 let od narození. A jako takový poutač na tu výstavu se rozhodli udělat tenhle ten model a když se na něho tady podíváte v tom půdorysu, tak tahle ta půlka, to tam není, to je vlastně jako jenom půdorys na zemi a tahle ta půlka je ta dřevěná konstrukce, kterou tam vlastně vybudovali a myslím, že udělali geniální nápad, nechali ji plavat na jezeře. Takže najednou na jezeře vlastně stál takovýhle dřevěný model, ke kterému jste mohli vstoupit. Tamhle, kdo sedí vpravo, tak můžete vlastně vidět ten doplněný půdorys, že jo, na tom pontonu. A pro mě to byl jako úplně neskutečný zážitek, že jsem si to prohlížel a říkal jsem si, jo, tak tohle bych chtěl někdy v životě vidět. A od té doby jsem to měl jako takový středobod jako svýho zájmu a o rok později jsem si ho splnil při návštěvě Říma a vydal jsem se na návštěvu stavby, kterou, kdybych vám měl doporučit jednu stavbu v Římě, tak je to tahle stavba a jmenuje se San Carlo al Quattrofontane. San Carlo al Quattrofontane je malinkatý trinitářský kostelíček a než se vydáte do Říma na návštěvu, tak vám doporučuji návštěvu kina, momentálně v kině pod patronací Aerofilms, to znamená ve Světozoru, probíhá promítání filmu, který se jmenuje Boromíny a Bernini a já jsem na něm byl včera, takže prostě ještě teďka pár dní se bude prostě promítat. A určitě ho najdete v programu třeba i někde jinde. A nemůžu říct, že to je skvělý film, to bych asi lhal, ale je to zajímavý. A pokud vás to jenom trochu zajímá, to téma, jako architektura, barokní architektura, přístup tady těchto dvou, dá se říct gigantů, ale každýho jako úplně jinýho, tak středobodem toho filmu je, není Bernini, ale je to Boromíny. Jo, jmenuje se to tak jako Boromíny a Bernini, ale je to jako 95% a 5%. Jo. A zase asi nemáme čas a jako prostě to rozebírat do detailu, ale v tom filmu vystupuje
docela zásadní architekt a teoretik Paolo Portoghesi, který nedávno zemřel a o Borominem napsal jako důležitou knížku. A tak jako on je takový nejdůležitější průvodce tím filmem a spoustu věcí vám jako analyzuje, odhaluje, popisuje, vysvětluje. A pokud jako si náhodou tu analýzu prostě nechcete udělat sami, protože to jako nějaká práce je, tak on ji tak trochu dělá za vás a za mě je to fascinující to sledovat. Takže jenom možná řeknu dvě nebo nějaký tři repliky, které mě utkvěly v paměti a které mě připadaly docela důležitý. On říkal, no tak co to je za kostel? To je takový kostel o velikosti jednoho sloupu ve svatém Petru. A to je pravda, jo. To znamená, jako ono to vypadá, že to je jako monumentální plastický dílo a ono je to malinkatý. To malinkatý kostelíček, pojďme možná, ať si uděláte představu a pojďme se na něj podívat. Bavíme se o tomhletom. To je on. Tohle to je jeho malý sousední atrium a já vám odzoomuju. Jo. Takže jsme v Římě. Do Říma jezdí lidi z různých důvodů. Jo. Tady je teda to vlakový nádraží pro srovnání měřítek. A najednou pro mě je středobodem všeho tenhle ten prostor. Je otevřený podle mě každý den, možná s výjimkou jednoho dne v týdnu. Bez problému si to najdete na Google, ale je otevřený tuším tak jako 3 hodiny denně. Něco takového, jo, kolem poledne. A já jsem tam celý ty hodiny, co byly k dispozici, strávil. A jako měl jsem se na co dívat. Takže nevím, já jako poměrně nerad přesvědčuju jiný lidi, že něco stojí za pozornost. Ale tady jako bych řekl, že docela bych o tom popřemýšlel. Tohle je Santa Andrea od Berniniho. To znamená, že i v tom filmu to porovnání proběhne. Proběhne to porovnání mezi těma dvěma prostorama, které jsou z podobné doby, mají podobnou velikost, mají podobný účel, ale jsou úplně jiný. Úplně jiný. Jmenuje se Quattro Fontane, protože je u 4 fontán. Ty 4 fontány jsou tady takhle na křižovatce, na docela rušný křižovatce. Když se v ní ocitnete, tak bych skoro řekl, že to je mimořádně nepříjemné místo, že jako tam nechcete moc trávit čas a tady není přechod, takže občas to musíte přeběhnout, když si chcete udělat fotku. Mimochodem zjistíte, že to nevyfotíte ani s širokouhlým objektivem, protože ta ulice je úzká, ten kostel je vysoký, je neskutečně dynamický, to znamená jako dostat ho do nějakého záběru, to, jako, to ani neskoušejte, je to jako úplně vyplýtvaný čas. A když zapomenete na všechen ten hluk a troubení a pohyb aut a lidí a turistů a najednou projdete těma dveřma dovnitř, tak jako se ocitnete v prostoru, který při pohledu vzhůru vypadá takhle. To, co tam říká v tom filmu Paolo Portoghesi, je podle mě naprostá pravda. On říká, tady přišel revolucionář, který přišel s prostorovým uspořádáním, který do té doby neexistovalo. A to, co se mu tady podařilo, je, že vlastně jako zbavil cihlu gravitace. To je dům prostě z kamene a z cihel, který neobsahuje žádný přehnaný dekorace, jak si někdo myslí, jako baroko, nezajímá mě to, jako fuj, zlatý anděličci, jako co na tom je. Ne, tohle je jako čistý, bílej, monochromatický prostor, který je zdynamizovaný světlem a svojí formou a vy se v něm můžete pohybovat jako nekonečně dlouho a budete se mít na co dívat a nebudete vědět, jako na co zaměřit svou pozornost a nebudete podle mě chápat, jak vůbec takovouhle věc někdo mohl vymyslet, nakreslit, zrealizovat. Mimochodem je to první samostatná Borominiho práce. On pracoval pro Karla Madernu jako takový asistent na velkých a důležitých stavbách, ale když Karlo Maderna zemřel, tak se pokusil osamostatnit a teda založit si svoji vlastní firmu. A pokud se nepletu, tak tuhle práci odvedl zadarmo, protože jako chtěl mít do jistý míry svobodnou ruku a chtěl mít možnost jako mít postavený důkaz a přesvědčit ostatní, že něco dokáže.
A svým způsobem to je dvojsečná zbraň, protože vytvořil prostor, který pro ty lidi byl naprosto nezvyklý, netypický, neznámý, nový. A to kdykoliv uděláte, tak narazíte na poměrně velký odpor. Takže někomu to přišlo skvělý a zajímavý, ale těch lidí nebylo moc. A spoustě lidí to přišlo jako, že to teda ne. A já jsem vám tam tady vložil jenom svých pár záběrů z jiný Boromínyho práce, což je San Ivo alla Sapienza, kaple v centru, která patří k univerzitě. A já mám ten první kostel ještě možná o něco radši než tenhle, ale tenhle je taky skvělej. A tady je taková drobná ukázka, což jako je pro mě to téma toho turismu. Já vám to popíšu nejdřív v obraze, ale v Římě jsem měl stejný pocit. Praha má 500 km čtverečních, Praha 1 má 5 km čtverečních, to znamená 1% té rozlohy té Prahy. A já si myslím, že průměrný turista navštíví 1% toho 1%. A na tom se z nějakého pro mě dodnes naprosto záhadného důvodu pohybuje. A nepohybuje se nikde jinde, až na výjimky. A vy, když opustíte tenhle ten konstantní proud lidí, který jdou za nějakou vlaječkou a ve sluchátkách něco poslouchají, a ujdete 50 nebo 100 metrů, tak se najednou ocitnete v takovémhle prostředí a jste tam sami. A to není jako, že bych si tam já stoupnul a čekal bych 4 hodiny, až jako zrovna nikdo neproběhne. My jsme tam takhle vešli a takhle to tam vypadalo. A přišel jsem ke dveřím a zjistil jsem, že jsou zavřený a že tam je napsaný, že otevřeno je to jako někdy jindy. Ale protože mě to bavilo a zajímalo, tak jsme se tam vydali ještě několikrát a během těch dalších dvou návštěv to dvakrát bylo otevřený, takže jsme dvakrát vstoupili dovnitř a tohle jsou záběry zevnitř z podlahy a pohled nahoru. A jako velmi podobný. Na tu geometrii se můžete dívat hodně dlouho a budete mít hodně velký problémy pochopit, jak vůbec vznikla, co je tohleto, jako jakým způsobem je to poskládaný k sobě a to, že je to prostě 400 let zpátky, to je tak jako příběh navíc. Tohle je takový mix, tohle je podlaha ze Sant Ivo a tady jsem zpátky v San Carlo al Quattro Fontane. Zase další téma. Myslím si, že se vyplatí být drzí a snažit se vstoupit kamkoliv. Opravdu to dělejte, asi s výjimkou Ameriky vám to doporučuji úplně všude, protože jako nejhorší, co se tady v těch evropských podmínkách může stát, je, že za váma někdo přijde a řekne, dobrý den, co chcete? A říkáte, já se to tady prohlížím, a oni říkají, no to není přístupný. A říkáte, tak já zase jdu, a oni řeknou, ahoj, tak nashledanou a vyjdete pryč. A to je ta nejhorší možná varianta. To jsem vždycky říkal svým studentům, vždycky, když přijedou, oni říkají, já vždycky říkám, tak schválně, co myslíte, se vám nejhoršího může stát? A tak oni tak jako spekulujou a vždycky říkám, myslím, že ne. A potom mi přijel kluk z Indie, touhletou mou radou se řídil, tak vyrazil na prohlídku Bartolomějské ulice, tam ho hrozně zaujal jeden dům, vstoupil dovnitř, jako všechno tam vyfotil, přišli k němu jako lidi z té policejní stanice a říkali, jako uviděli prostě kluka z Indie, jak fotí, jo, říkali, co tady jako člověče děláte, jo, kdyby prostě, ale, tak se spolu začali nějak bavit, on jim to jako nějakou lámanou angličtinou vysvětlil, oni to pochopili, ten jeden říkal, Ježíš Maria, jako sem prostě nechoď, tyjo, to je policejní stanice, aspoň jako, tak smaž ty fotky a běž, jako jo, tak on smazal všechny ty fotky, prostě přišel ke mně, úsměv od ucha k uchu, říkal, prostě na Google Drive samozřejmě jsou, že jo, jako, jo takže jako, není problém. Tohle už pokračujeme jinam, tak já přeskočím zase na mapu a vydali jsme se na návštěvu takovýhle stavby. A jako to, já nevím, já mám někdy problémy se záchvaty upřímnosti, jo? Takže tady je budu mít trochu taky. Markéta, moje žena, říkala, pojď, tam zajdem, to musíme vidět. Jo? To je vlastně jako Národní muzeum, důležitá nová stavba od Zahy Hadid z roku 2009, já už jsem ji navštívila, jako je to super, to fakt musíš vidět. Já jsem říkal, nechci. A ona říkala, no ne, fakt, pojď. Tak jsem říkal, no tak jo, tak jdem. A tak jsme šli spolu, ale jako já jsem opravdu moc nechtěl. A jako opravdu důležitý disclaimer, není to snaha vás přemluvit, že to je blbej dům, nebo nechoďte, nebo něco takového, nebo jo, prosím, myslete si, co potřebujete, ale já jsem to nechtěl vidět. Jo, mě to prostě jako nezajímalo. Zajímají mě jiné věci.
Ale tak nakonec jsem jako s Filipem, s Markétou šel, tak jsme se tam vydali na návštěvu a já jsem si říkal, fajn, tak já se prvně podívám, vždycky mě to zajímá, u každé stavby, zajímá mě bezprostřední okolí. Jo. Trošku se jdu podívat, jako, jakou úroveň má parter, veřejný prostor, jak mu někdo věnoval svoji pozornost, jak to pro něho bylo důležitý. Tak jsem si říkal, OK, než vstoupím dovnitř, tak se podívám. Tak to je tohle. To je dům dokončený v roce 2009. A tady těhle fotek bych vám mohl ukázat 100. Je to jako jeden defekt vedle druhýho. V momentě, kdy se rozhodnete udělat prostě jako velký monolitický betonový plochy, prostě stěrkový plochy, jako z začátku to vypadá jako dobrý nápad, ale ne úplně moc dlouho. Jo. A jestli, že máte peníze, které se týkají pravidelného servisu, údržby a doplňování věcí, tak to tak špatný není. Ale častokrát je nemáte, respektive máte je ze začátku a později už je nemáte. Jako je to pro mě naprosto samostatná kapitola, jmenuje se prostě údržba a dlouhodobě si toho všímám a vždycky si říkám, jo, některé stavby od začátku zadělávají na nějaké problémy, vy to na začátku nevíte, protože jsou noví, tak to není vidět, protože jsou noví, tak o ně někdo pečuje a stará se o ně, ale pak začnou být starý a už nejsou tak zajímaví a objeví se nějaký jiný nový a vy začnete pečovat o ty jiný nový a na ty starý se vykašlete. Já jsem tam zblízka, nemám to tady na videu, pozoroval, jako jakým způsobem to tam parta udržbářů jako snaží se udržet a viděl jsem teda neuvěřitelné věci. Jako, říkal jsem si, jako, dobrý bezpečnost práce, jako, myslel jsem si, že v Česku jako, umíme ledasco, tak Itálie to je ještě jiný level. Jako, tam se dokáže jako ledasco. Takže když jsme tam šli na návštěvu, tak já jsem si říkal, dobře, tak já s váma půjdu, protože podívám se tady na malý olympijský stadion od Nervyho. Naprosto fantastická práce, bohužel celý za plotem a nedostanete se dovnitř. Možná důležitá věc, FIM měl olympijské hry v roce 1960. Dneska spousta z vás si řekne, že olympijské hry, že to je takový to, že na jedno místo se nasype obrovské množství peněz a udělá se tam spousta nějakých sportovních a jiných atrakcí a potom ta olympiáda skončí a ty místa pak chátrají, to je takový jako běžný pohled. A po druhé světové válce tomu tak nebylo. Když po druhé světové válce byla olympiáda 48 Londýn, 52 budou Helsinky, že jo, 56 Melbourne, tak to bylo takový období, kdy ten svět jako po té druhé světové válce byl docela chudej a moc peněz neměl a neměl moc ochotu do těchto těch věcí investovat. A změnil to až Řím v roce 1960, který se stal prvním takovým městem, který řeklo, tak my ten svět vlastně ohromíme. A do jisté míry se jim to podařilo a nastavili nějaký standard prostě pro olympijské města, které následovali později. A my jsme před rokem, nebo možná už to je víc, před dvěma lety tady v kempu natáčeli seriál o olympijských městech a ten najdete, když tak na YouTube nebo nevím, někde jinde na stránkách Českého olympijského výboru určitě, tak jsme natočili jako 15-16 dílů o různých olympijských městech a já tam vyprávím o tom, jakým způsobem k té olympiádě přistupovali a začínáme v Tokiu a postupně jdeme do historie a jeden ten díl jsme věnovali Římu, takže kdyby vás to náhodou zajímalo, tak to najdete a můžete se podívat na, já nevím, 9-minutový video, kde já ukazuju prostě římskou kandidaturu a olympijské hry. Takže odsud jsem se vydal do toho Maxi. Tam mě to bavilo, protože jsem narazil na tenhle ten exponát, což je Alfa 2000 Piera Paola Pasoliniho, která tam byla jako umělecký dílo a strávil jsem hodinu prohlížením toho auta a přišlo mi neskutečně nádherný, takže jsem nelitoval návštěvy muzea. A jinak jsem to muzeum procházel a dlouhodobě si myslím, že ta práce Zahy Hadid nebo jejího ateliéru je postavená na relativně podobných principech. Jedná se o takový jako propojený lineární dynamický prostor, který má několik výškových úrovní, má velice odvážný konstrukční systém, který pro vás třeba není na první pohled úplně čitelný, je ohromující, zábavný, dehberoucí, jako působivý, zapamatovatelný, to všechno platí. To znamená, vy vejdete dovnitř do centrální haly, to je možná tenhle ten záběr, vstoupíte dovnitř, ještě jste si nekoupili lístek,
lístek, ještě nejste v šatně a už nad sebou vidíte sestavu proplétajících se schodišť, přirozený světlo skrz stropní konstrukce, který proniká dovnitř. A opravdu platí, nemyslím to ironicky, myslím to smrtelně vážně, všechno je to jako nesmírně působivý a zapamatovatelný. A potom si jdete prohlídnout vlastně jednotlivý výstavy, ať už dočasný nebo trvalý, a zjistíte, že jsou jako nainstalovaný v takových prostorách, který nevím, jestli bych označil jako za krásný nebo skvělý nebo tak, já to tady ani na těch záběrech nemám. A naopak jako pro mě takový jako častokrát lehkým zklamáním, a kdykoliv vlastně opouštíte ten výstavní prostor a ocitáte se zase v tom prostě společným popropojovaným, tak tam je to zase skvělý. A jenomže nežijeme v žádném ideálním světě, takže vy si v tom ideálním světě na začátku vymyslíte neskutečné bohatství forem a různého prolínání a propojování a prostorových spojek, ale realita taková není. Realita je, že vy vstoupíte dovnitř a najednou si říkáte, jo, to je super, já bych chtěl tamhle po těch schodech, a oni řeknou, ty jsou zavřený, protože tam nahoře tam se jako instaluje a tohle je teďka zbytečný, tam nechoďte, běžte úplně dozadu, tam vyjedete výtahem a pak se vrátíte zpátky a vlastně vůbec nepotřebujete. A takovýmhle způsobem vás tam jako provedou tím muzeem a vy chodíte dole a tak jako smutně koukáte po těch schodech a vlastně jako nikoho na nich nevidíte. A mě to pak jako nedalo a na konci říkal jsem si, tak to ne, jako jo. Já to vidět chci, takže dobrý den, jako mě to zajímá a já si tady po těch schodech jako výjdu v protisměru nahoru do posledního patra a pak se zase vrátím zpátky tou samou cestou, takže vám tam nikde neuteču. A jestli chcete, tak mě tady ze spodu můžete pozorovat, jak jdu nahoru a já na vás postupně budu mávat. A domluvili jsme se takhle a udělali jsme to s mým synem a prošli jsme takhle nahoru a bylo to pro nás zajímavé a šli jsme zase zpátky. Akorát jsme pozorovali, jak se na nás dívají ty ostatní lidi, jako tak trošku jako skrz prsty, jako co se tady děje, mě, nás by to zajímalo taky. Jo. Takže možná jenom ta. Ptejte se, zkoušejte, zajímejte se, buďte trochu asertivní, přidávejte práci jiným lidem, jestli vás to zajímá. Jo, jak kdyby prostě, protože bylo to na to vymyšlené, bylo to proto navržené, mělo to takhle fungovat a bohužel to tak nefunguje. Jo. Třeba jsem měl smůlu, třeba až tam budete příště, už to se bude jinak, ale jako takový bylo moje setkání s tímhletím prostorem. A kdybych to viděl jedenkrát v životě, tak bych si možná řekl, že jsem tu smůlu měl, ale já jsem to neviděl jednou. Já jsem takovýchto prostorů viděl v životě dost. Viděl jsem nádhernou střechu v Brazílii od Oscara Niemeyera, střechu parlamentu, která byla vymyšlená jako místo setkávání pro spoustu lidí, kde obě ty komory parlamentu jsou v přímém kontaktu s tou nádhernou střechou, ze který se díváte na celý park. A dneska tam ve čtyřech rozích stojí čtyři chlapy se samopalem a rozhodně se na tu střechu nepodíváte. A tohle platí prostě pro opravdu obrovské množství míst. Když jsem takhle procházel parlament v Chandigaru, tak tam jsem si říkal, jo, tak tohle fakt příjemný není. Když jsem to procházel, tak ten člověk s tou hlavní jako šel za mnou. Jo, jak kdyby vlastně jakože i na poměrně velkou vzdálenost mě měl pořád v tom zaměřovači, jako, že to byla jeho práce. Stál za těma pytlema toho písku a říkal, jo, běž si to prohlídnout. Jo, a prostě tohle dělal. Jo. A tak jsem si to prohlídnul, ale nebylo to takhle navržený a nebylo to takhle myšlený. A loni v Barceloně jsme byli v nádherném bazénu, který dělal Alvaro Siza, jeden z nejlepších žijících architektů na světě, a ten si vymyslel, že tam je vnitřní bazén a venkovní bazén a vymyslel si, že ty bazény jsou propojený a že můžete proplavat z toho venkovního do toho vnitřního a je to fakt jako nádherný prostorový zážitek. Jasně, že je mezi nimi dneska postavená zeď. Protože vevnitř ta teplota byla jiná než venku a prostě byly to poměrně velké tepelné ztráty. Takže tak jako 2-3 roky jste si tam proplavali a pak někdo zjistil, kolik to stojí a tu zeď tam mezi nimi postavil. A tohle jako je opravdu běžný standard jakýhokoliv velkorysýho uvažování, kdy si vymyslíte, že uděláte 10 alternativních cest dolů z patra do patra a nakonec zjistíte, že stačí jedna. Takže zajímavý, velký prostorový zážitek, ale prostě s touhletou poznámkou. A co mě někdy trápí, že vidím lidi, jak stojí před takovýma jako monumentálníma dehberoucíma stavbama, jsou schopni se před nima sami vyfotit. Někdy se dokážou vyfotit i u jako zamřížovaného rozpadajícího se zábradlí, který je přímo za nima, který zavřelo jednu cestu, která už je dneska nepoužitelná. A na té fotce to nevidí a říkají jako super.
To se mi stalo v Lisabonu na nádraží od Kalatrávy, kdy jsem viděl, jako jak lidi se fotí s touhletou hromadou šrotu, jako která prostě byla navržená pro jednu konkrétní akci a od té doby jako jenom chátrá, protože žádný velký využití nemá a systematicky se tam prostě do 100 kýblů lapá voda, která teče skrz tu konstrukci. Ale jako je možný to nevidět, ale jako mě by se vlastně líbilo, kdybyste to viděli. Tady úplná odbočka, dá se říct, trošku mimo Řím a jsme v Ostii, to znamená v přístavu. A od centra Říma vzdáleně možná 20 kilometrů a do Ostie se jezdí asi z různých důvodů. Nemyslím si, že se tam někdo jede podívat na místní poštu. Já jo. To znamená, my když jsme tam byli, tak jsme tam byli na Velikonoce a nějak složitě se nám dařilo opravdu hledat ty různé ubytování, ale konkrétně na velikonoční pondělí, neděli a sobotu jsme nebyli schopni nikde sehnat ubytování v Římě. A tak jsem si říkal, fajn, tak prostě nemůžeme bydlet v Římě, tak z něho odjedeme pryč a odjedeme do Ostie a strávíme 3 dny v Ostii. A udělali jsme to a bylo to skvělý. A bylo to skvělý, protože voda v tu dobu byla studená, nedalo se v ní koupat. To znamená, jako nic z toho, co tady vidíte, nebylo v provozu. Takže si to můžete představit, jakože tohle je prázdný. Tady, jako myslím, jsme byli v jedné kavárně někde. Ale ta infrastruktura tam vlastně je, akorát teda nepoužívaná. Můžete přijít tady na konec toho mola a dívat se na zapadající slunce a fotit si prostě moře, což pro suchozemce je vždycky zážitek. My jsme bydleli tady a postupně jsme se tak jako vydávali na různé procházky tady tímhletím jako lehce opuštěným, zanedbaným letoviskem. A já jsem si tam našel jako časem řadu různých témat, které mě připadaly nádherný. Mám z toho některé své fotky, které vám ukážu. A nejvíc na mě zapůsobila pošta, kde jsem opravdu šel prostě normálně po ulici a říkal jsem si, co to je? A je to dům z roku 1933, 1934 od Angiola Mazziniho, kde on byl autorem jako celý řady pošt a nádraží a tohle je jedna z nich. A prostě je to jako vlastně neskutečně nádherná velkorysá veřejná stavba, do který vstoupíte skrz tuhle tu kolonádu, která obklopuje fontánu, ve které v dubnu akorát není voda, takže žádný světlo nesvítí a tak dále a tak dále. Ale je to dům obložený travertínem s nádhernýma detailama a můžete vstoupit dovnitř a ocitnete se prostě v krásném prostoru pošty, ale můžete to takhle jako obcházet dokola a dívat se jako, co to je za práci s materiálem, s konstrukcema, s cihlama, s luxférama a je to pošta. Prostě není to Národní muzeum umění 21. století. Jo. Rok prostě 1933. A pro Filipa se Ostie ukázala jako nejlepší místo na světě, protože tam byla pouť. A na tu jsme teda chodili každý večer. A já jsem si uvědomil, že to je obrovská výhoda těchto určitých periférií, kdy najednou obecně na periferii je vždycky větší svoboda. To znamená, míň se na vás lidi dívají, co děláte, jako ledas, co je tam fakt možný. Tohle to je celá opuštěný pavilon ze 30. let, který sloužil kdysi k tomu parku a dneska už nefunguje, když jsem tam byl na prodej, kdybyste někdo měli zájem, jako úplně jako úžasná betonová konstrukce, jednoduchý sloupy, takový jako vyklenutí prostě obrácených deštníků, prostě jako dechberoucí italská konstrukce. A já jsem si postupně zjistil, že kromě té nádherné pošty jsou tam ještě další věci, které by mohly poutat moji pozornost. A od Filipa jsem si půjčil tu jeho koloběžku a ta se ukázalo, že když vytáhnete řidítka, tak opravdu na ní můžete jít docela rychle. A jel jsem se podívat na takovýhle apartmánový dům od Adalberta Liberi, od jednoho z mých nejoblíbenějších architektů vůbec, protože Adalberto Libera je spoluautor pro mě nejdůležitějšího rodinného domu na světě, který je v Itálii na ostrově Capri a jmenuje se Casa Malaparte. Takže tady udělal takovýhle dům. Potom jsem si ušel o kousek dál a našel jsem další dům od něj.
A potom jsem došel zase o kousek dál a objevil jsem od něj tady další dva bytové domy. Tohle jsou teda moje fotky z pošty. Takže z tohohle prostředí najednou jsem se ocitl v tomhle prostředí, ve 100 let starém domě. A říkal jsem si, tyjo, tak kdysi ta veřejná služba teda měla nějakou úroveň. Jo? A jasně, dneska možná prostě role pošty je trošku jiná a my prodáváme naši centrální poštu na adrese Jindřišská 16 třídničky 50. Že? Ale najednou vy tam vstoupíte a vidíte jiný děti, jak jezdí na koloběžce na nádherném travertínu. Prohlížíte si ty lampy nahoře, to umělé osvětlení a zíráte, jakou to mělo úroveň designu. Kolem dokola je bordel, jako to prostě, vítejte v jižní Itálii a speciálně v Ostii. A je to skvělé to zažít, protože pak vystoupíte na Zlíčíně a říkáte si, to je hezky uklizený. To je pěkný, to je hezky se o to staráme tady u nás. Takže jako ty porovnání jsou někdy dobrý. Ale tohle jsou jenom pár právě záběrů těch domů, který jsem vám ukazoval už na té mapě od Adalberta Libery, taky 30. léta, konstrukčně vlastně neskutečně odvážný, jako vlastně, tři čtvrtě kruhu na rohu, to byste mi řekli, jak vám myslím, že to je úplná blbost, to bude vypadat fakt blbě, a pak jste tam a říkáte si, to je docela tomu rozumím, jo. A tady ty kapitánský můstky, který trčí z boku ven z chodby, takže si zase vyjdete a díváte se jako jak na moře, tak jste na jiné části. Potom tamhle vlevo jsou ty další dva bytové domy, které jsem vám ukazoval. Taky 30. léta, neskutečný konzoly vlastně těch balkónů. A tohle je jiná pošta ze stejného roku od Adalberta Libery, kde když vstoupíte dovnitř a rychle vytáhnete mobil, tak si uděláte pár fotek, než vám řeknou, že nemůžete, ale to už vám nevadí a odcházíte. A tohle je krásný ovál z luxférů, pomocí kterého se dovnitř dostává tady to měkký mléčný světlo a ta fotka to nepřenese, ale vy vstoupíte dovnitř a máte pocit, že jste vstoupili do nějakého chrámu, ve kterém se zastavil čas, všechno se zpomalilo a prostě přijde vám to nádherný. A je to pošta zase. Tady jsme u jiného místa a z Ostie už jdeme teda zase zpátky do Říma a teďka strávíme čas jako na pár místech, které jsou relativně blízko sebe. A tady by si člověk řekl, jako se zbláznil, nám tady ukazuje nějaký dálniční jako přivaděč. A do jisté míry ano, ale je to práce vynikajícího stavebního inženýra, architekta Nervyho. A je to součást právě olympijských her 1960. A je to taková jako dálniční spojka, která rozpůlila olympijskou vesnici. A olympijská vesnice je tady vybudována všude kolem. Pracovali na ní nejlepší architekti té doby. Je to takový jeden z mála prostorů, který vychází z takových Corbusierových principů. To znamená, jsou to domy na nožičkách, mají rovné střechy, mají nezávislé fasády, jsou to takové jako opravdu uvolněné dispozice, základní věci. A Nervy se tady pokusil tu silnici na chvíli zvednout nahoru, tak, aby ta vesnice nebyla úplně porušená, přerušená a aby to obrovské množství sportovců, který tady bude bydlet, mohlo pod tou dálnicí chodit tam zpátky prostě z jedné části olympijské vesnice do druhé. A to se nejspíš tehdy podařilo. A dneska je to takový jako lehce zanedbaný prostor, který vás asi jako nebude úplně lákat k návštěvě, ale já vám to zkusím ukázat teda z nadhledu. A bavíme se o tomhle tom, jo? To znamená všechny ty záběry, co jsem vám ukazoval, byly někde tady. Všimněte si, že jak jsou ty dva pruhy od sebe odražený, tak aby jako vevnitř byla díra a šlo tam aspoň to přirozené světlo, tak je to něco trošku jiného, než když by byly sražený k sobě a vy byste museli překonat tu plnou délku nebo šívku. A tohle to jsou ty atributy té olympijské vesnice, tohle je jedna část, tady je druhá, ta větší, včetně vlastně takovýchhle bloků a vy můžete bloumat skrz ty jednotlivé zahrady jako té vesnice a mě to hodně bavilo. A důvod, proč jsem se tam vydal, je tenhle ten dům. A tenhle ten dům je kostel. Je dokončený v roce 1986, navržený a promyšlený na konci 60. let a potom z různých důvodů opravdu zrealizovaný později. A autorem toho kostela je nám dobře známý Francesco Berarducci. V jehož domě jsme bydleli a jehož syn Carlo mi o tomhletom kostelu řekl a řekl mi, zajdi se na to podívat, myslím si, že tě to bude zajímat. A měl pravdu. To znamená, já jsem tam takhle prošel pod tou dálnicí,
šel jsem takhle podél té zdi a za tou zdí na mě nenápadně vykukovala takováhle věc. Tady jsem si prošel branou a vstoupil jsem dovnitř jako do takovéhohle prostoru. A bohužel vám to ukážu jenom na pár fotografiích, ale snad si nějakou představu uděláte. To znamená nízká, nenápadná cihlová věc, která do jisté míry splývá s tím plotem. Na některých místech už jako zarůstá zelení a travou a stromama. To znamená, jako má značnou míru zanedbanosti a vy vstoupíte dovnitř a ocitnete se prostě v nádherném prostoru, který dostává světlo zhora a má ocelovou konstrukci s velkýma příhradovýma odhalenýma nosníkama, se zavěšenýma světlama, jako s obkladem z cihel, s pohodlnýma dřevěnýma lavicema. A já jsem tam za intenzivního deště strávil 1 hodinu vevnitř sám a prostě hodně to na mě zapůsobilo. A potom jsem vyšel ven, ušel jsem pár metrů a ocitl jsem se u téhletý sochy a zjistil jsem, že to není socha, a že to je památník Jana Palacha. A stojím na náměstí, který se jmenuje náměstí Jana Palacha, a krátce poté, už v roce 1969-1970, se koná sbírka na tohleto umělecký dílo, který je umístěný sem, a to náměstí je po něm pojmenovaný a logicky měli tenhle ten památník daleko dřív než my. Takže když vás to bude zajímat, tak si dáte vyhledat Piazza Jan Palach a můžete si to tady prohlídnout. A tohle je ten kostel, o kterém jsem mluvil, a tohle je ta dálnice. A zároveň jako opravdu se ocitáte v docela živých prostorách, kde, a to je podle mě docela italská specialita, která taky na mě hodně zapůsobila, a to je to, že ať je prostředí sebehnusnější, tak když je parter obsazený kavárnama, tak je plný lidí a ty lidi tam sedí, pijou, diskutujou, něco si ukazujou, na všechno mají spoustu času a všechno ostatní je vedlejší. A jak jsem vám poslal tu knížku toho Jana Gehla, která se jmenuje Život mezi budovami, tak závěr pozorování z života v Itálii Jana Gehla byl: přece největším atraktorem všech měst jsou lidi. Není to nic jiného. Nejsou to ty stavby, nejsou to ty náměstí, nejsou to ty parky, jsou to ty lidi, kteří tam žijou a co tam dělají. A já si občas říkám, že naše jediná šance v Praze je chránit ty baráky, protože kdybychom měli světu nabídnout ten náš veřejný život, tak to se obávám, jako, že toho moc co nabídnout nemáme. Jo? Je to drsný, ale jako to je můj jako pocit z toho našeho pobytu tady. Takže dobrý, u nás chápu, opečováváme šutráky, jako u nich ne. Tam se dělá něco jiného. Jeden z mých největších životních zážitků byl, když jsem viděl 3 kluky. Jeden nesl pod paží fotbalový balón, druhý nesl červený sprej. Ten s tím červeným sprejem přišel ke katedrále svatého Mikuláše v Bari a tím sprejem si nakreslil břevno mezi 2 pilíře z 11. století a začali hrát fotbal, prostě jako kopat balónem prostě do té nově vytvořené branky. A já jsem jako seděl v kavárně, díval jsem se na to z 10 metrů, říkal jsem si jako wow. Jako země, kde život má vždycky přednost. Jo? Jako, prostě, jo. A jako ty rány, co ta katedrála schytala, podle mě, jako je pravda, že vydržela dlouho, tak nejspíš vydrží i tohle. Byly úplně v pohodě. Jako úplně, jako absolutně to nikoho nevzrušovalo. Jako myslím si, že když by se ten balon odrazil a přistal vám v kafi, tak jako to by vám vadilo, ale to, že se odráží od 1000 let starého baráku, myslím, jako nikoho absolutně nezrušovalo. Jo, myslím si, že fakt jako se vám nemůže nic stát. Já mimochodem mám rád jako na Praze, že v Praze najít slepou jako ulici je možné, ale není jich moc. A je to dost složitý najít. Jako většinou zjistíte, že se tam dá někam dál pokračovat.
Jestli jste někdy procházeli z Celetné 20 skrz areál Univerzity Karlovy na Ovocný trh, tak myslím, že víte, o čem mluvím. Já jsem tam teďka prováděl malé děti a šli jsme normálně přes vrátnici a skrz, je by nikdy nenapadlo to udělat, ale jako jasně, že to jde a všechno je domluvitelné. Říká se, že první věta, kterou se naučí rumunský řidič kamionu, když vjede do území České republiky, zní, co s tím uděláme, šéfe. Takže to je areál olympijské vesnice tohohle kostela a ještě se sem za chvíli vrátíme, abyste se potom zorientovali v trochu širším prostředí. Santa Constanza. Santa Constanza je stavba, kterou obdivuju a miluju od té doby, kdy jsem si přečetl tu knížku, kterou jsem vám poslal, která se jmenuje Jak se dívat na architekturu. Je to tahle ta stavba číslo 9. Je to mauzoleum z poloviny 4. století, to znamená z roku 330. Zkuste se podívat, v jakém se nachází prostředí. Tady, kdy si stávala obrovská bazilika, tohle je její polovina, tady byla druhá polovina, už dávno neexistuje. Tady je další bazilika Santa Agnese s krásnýma katakombama, do kterých jako se spousta lidí jde občas podívat. A tady jsou jako rušný římský ulice, po kterých jezdí spousta aut a pohybuje se po nich spousta lidí. Já vám jenom ukážu, jak to na těch ulicích vypadá. Když tamhle ten obrázek vlevo, to je takový jako pocit, který z té ulice máte, když po ní jdete. A vy jako ale jdete dál a projdete branou a projdete dveřma a najednou se ocitnete v takovémhle prostředí a ještě jdete o kus dál a tady on jako v nehraném údivu zvedá tu hlavu nahoru, protože ji jako zvedá za světlem a to není jako nic přehnaného. Tady jste sami a jste tady sami hodinu a za tu hodinu tam nikdo nepřijde. A neplatí se tam žádný vstupný a je to prostě přístupný zdarma v otvíracích hodinách komukoliv. A je to jako jedna z nejdůležitějších staveb historie lidstva, vývoje, architektury. Z mnoha důvodů, jako zase nemáme čas to tady prostě všechno pečlivě rozebírat, ale podle Cévyho, který to píše v té knížce, tak říká, že to je první, možná první stavba prostě v římském impériu, která je navržena a udělaná tak, že vás nutí k pohybu. Že má kruhový půdorys, to zase není tak šokující. Znáte pravděpodobně Panteon v Římě, má taky kruhový půdorys, ale on říká, když vstoupíte do Panteonu, tak vás tam nic k pohybu nenutí. Tam se vstoupíte dovnitř, jste v prázdném, otevřeném, zajímavém prostoru, do kterého jde světlo zhora, a když budete chtít, tak na první pohled to přehlídnete a jste zorientovaný. Tady to tak není. Tady najednou vstoupíte dovnitř a máte chuť jako obejít to kolem dokola, zastavovat se, dívat se mezi těma jednotlivýma sloupama, zdvojenýma pilířema, dívat se na mozaiky, na výzdobu, na to, odkud jde světlo, proč. A je to jako vlastně jako malá, skromná stavba, ale jako, když opravdu budete chtít, jako budete tam mít co dělat. Tady jsme v Google našli takovýhle záběr, tak si ho můžeme spolu aspoň trošku udělat a nasimulovat si lehce ten pohyb. A mě to do jisté míry jako opravdu fascinuje. Budu to opakovat, že do svatého Petra je 2-kilometrová fronta, do Panteonu je fronta 600 metrů a tady není ale jako opravdu nikdo. A jako turista je takový zvláštní druh, který nemá rád jiné turisty. Zajímavý téma, že jo? Jako jste turista, nemáte rád jiný turisty. A nechcete být na místě, kde je hodně jiných. A což jsou většinou ty, jako který všichni chtějí vidět, takže to moc nefunguje. A potom opravdu jako na chvíli na to zapomenete, zbavíte se nějakého tlaku, zbavíte se toho, že někomu řeknete, jo, byl jsem v Římě, a někdo vám řekne, jo, a viděl jsi Forum Románum, a viděl jsi Koloseum, a řeknete, ne. A když si dodáte tu odvahu říct ne, tak najednou zjistíte, že, a já jsem si to pro sebe nazval tisíc různých Římů, že tam každý může najít jako něco pro sebe. A
že tam je takový obrovský množství naakumulovaný kvality a nádherných věcí a z hlediska architektury, designu, běžného života, jasně, prostě kaváren, restaurací, vináren, barů, jakože to je jako tisíc a jedno místo, kde můžete trávit čas a bude vás to bavit. A nemusíte to vyměnit za to, že jdete jako po té sestavě těch nejslavnějších věcí. Takže Santa Constanza, jenom vám to ještě nejdřív ukážu trošku zhora, už jsem vám to trochu naznačoval, takže tenhle ten dům, vstupuje se do něho odsud, to znamená, vy projdete touhletou branou, ocitnete se na jednom nádvoří, projdete druhou branou, projdete tady alejí mezi sloupy, mezi stromy, zatočíte jako doprava dolů, jdete po rampě dolů, zase kousek od stromů a najednou se ocitnete na malém náměstíčku lemovanýma sloupama. Celou dobu nepotkáte jedinýho člověka a říkáte si, jo, tak to jsem asi blbě, nebo je to jako asi zavřený, nebo něco takového. Přijdete k těm dveřím, ty jsou taky zavřený, není na nich nic napsaného, vezmete za kliku, otevřete a vstoupíte dovnitř. A když jsme vyšli ven, tak jsem podobně vzal za kliku a zjistil jsem, že můžete vstoupit na tohleto hřiště a na tohleto hřiště a že tady je malá kavárna, kde vám prodají kafe a kolu a bude vás tam sedět pět a tady pod střechou je pingpongový stůl, který je k dispozici každému s pingpongovými raketama a vy tam prostě potom takhle trávíte čas a najednou zjistíte, že tam nejste sami, že tam přece jenom pár lidí je a že jsou tam místní děti, které tam hrajou na schovku, Filip se k ním přidá, jako v začátku se s nima neumí domluvit, tak mu trošku pomáhám, jako vysvětlíme si, o co jde, za chvilku už jako hrajou spolu a najednou jste jako v naprosto klidným, chráněným prostředí, který je vyříznutý z toho neskutečného okolního chaosu, pochopitelně tam nejezdí žádný auta a vlastně jako čas se zastavil. Tamhle pozoruju pána, jak luxuje prostě v Santa Añese a o kus dál zjistím, že tam teče pitná voda, kterou si můžu nalít do termosky. Tady hrajeme ten ping-pong, tady prostě sedíme na plastových židlích a pijeme kafe a jako nepřeháním to, jako myslím to vážně, prostě čas se zastavil a tady zase vyjdete ven a prostě tam kolem vás svištějí auta, chaos a hluk a tak dál. Jenom ještě skočím zpátky. Když odsud odcházíme pryč, tak jdeme tady na tuhletu stanici metra, což je teda jako neuvěřitelná záležitost. A je to jako tak naddimenzovaný prostor na to dostat se dolů, že ho nikdo nepoužívá, že jedete dolů výtahem, ale když si tu práci dáte a chcete si to projít, tak je to fakt zážitek teda. Palazzo della Civiltà Italiana. Neboli hranaté koloseum. A takhle to má 9 oblouků, což znamená Mussolini, takhle to má 6 oblouků, to znamená Benito, jako počet písmen. Benito Mussolini si vymyslel, že k 20. výročí pochodu na Řím, to znamená v roce 1942, uspořádá takzvaný EUR, neboli Exposition Universal di Roma, že prostě jako světová velká výstava, kam sezve prostě všechny lidi z celého světa a ty na obrovském území budou prostě se seznamovat s novými pokroky civilizace a výdobytky italské kultury. Akorát si to teda naplánuje na rok, kdy začne už třetím rokem běží druhá světová válka, takže z těchto plánů nezbyde vůbec nic. A to, co z nich zbyde, je i po válce dokončený obrovský areál o tomhletom rozměru, ještě budu pokračovat dál, až o tomhletom rozměru zhruba, který dneska představuje takovou jako lehce zanedbanou, napůl opuštěnou bytově administrativní čtvrť, kde jestli vás jako vždycky bavila Brasília, chtěli jste vidět Brasílii a nikdy jste se do ní nedostali, protože to je příliš daleko, tak se vydejte sem a ten pocit budete mít hodně podobný. Takže je to jako něco mezi Brazílií a Potěmkinovou vesnicí. A je to vlastně fakt jako neskutečný zážitek. A zase bavilo mě to procházet to. Možná, že jako občas, když tam přes den někdo pracuje, tak těch lidí je tam samozřejmě víc, některý lidi tam bydlí. Já jsem to procházel mezi tak jako 6. a 9. hodinou večerní a jako mám z toho fakt jako spoustu podnětů, fotek a zážitků, které vám tady bohužel neukážu, ale jenom tak jako naznačím občas. Třeba
jako tím vede taková jako, že šestiproudá dálnice, která to tak jako dělí na několik částí. A tady zjistíte, že tohle jako vypadá jako, jako velkorysá stavba, ale když byste se pak dívali do Google, tak zjistíte, že ty fasády jsou jako oblepený takovým jako potištěnýma billboardama, lešeníma, který nejsou jako reální, ale jako protože ta fasáda nebyla dokončená, tak je tam aspoň ten obraz toho, jako jak by to vypadalo. Tady je kongresový centrum od Adalberta Liberi. Jo, tady ten potisk rovna, vidíte, že jo, aspoň, že tady jako taky, jo, se tak jako nedotáhlo, tak jako aspoň takhle se to dělá. Ale jsou tam práce jako skvělých architektů. Tady od toho hranatýho kolose, ke kterému se ještě dostanu za chvíli, tak najdete jako skvělou administračku s neuvěřitelným parkovištěm. Na jehož střeše se nachází takovýhle vzor, který samozřejmě z ulice nemáte nikdy šanci vidět. A když z toho auta vystoupíte, tak si ho taky nevšimnete, ale tady v tomhle našem zobrazení si ho teďka prohlídnout můžeme, včetně takovýhle rampy. Mě bavilo si dojít pěšky na ten jižní okraj tady k tomu obrovskému kanálu, na kterém jezdili skifaři a kajakáři, kdy můžete projet pod mostama. Tady jsou jako atrakce, fontány, tady je sídlo místní ropné společnosti, nádherný deskový jako monolitický dům. Tady je palác sportovní od Nervyho, už jsme viděli ten malej u té Zahy Hadid, tohle je ten velký, ve kterém se hrával basketbal. Tady najdete telekomunikační věž z železobetonu, na její střeše je dneska restaurace. Zjistíte, že většina z toho je buď zavřená nebo za plotem a budete se procházet jako obrovskýma porcema asfaltu, někdy po prostě 200-metrovém schodišti, na kterém budete sami. Zase jste zase v nějakém jiném místě, kde se zastavil čas, ale je tam spousta jako architektonické kvality. Já jenom zkusím možná mých pár nějakých záběrů, ale my začneme tady tímhle. Tohle je něco, co, jak mi napsal jeden můj fanoušek, tohle vám umělá inteligence vygeneruje za 2 vteřiny, takže nechápu, proč jste u toho domu stál 3 hodiny. Jo. Je to pravda. Já jsem u něho 3 hodiny stál, mě to bavilo. Znamená, přišel jsem k němu za tohohle stavu vlevo, někdy jako zhruba prostě v 6 večer a takhle to vypadalo v 9. A mě opravdu bavilo tam ty 3 hodiny stát a dívat se, jak se kolem honí mraky a co s tím dělá světlo a proč to vypadá, jak to vypadá, jak se fiší rohy a co to světlo na tom dělá. Děkuju. Dneska je to sídlo společnosti Fendi. Čas od času se vevnitř koná výstava. Když se vevnitř koná výstava, tak můžete dovnitř. Když se vevnitř výstava nekoná, tak zjistíte, že celý ten dům, který můžete prezentovat takhle, což jako můžete, a myslím, že to zapůsobí na každýho, tak pak můžete snížit ten pohled tamhle dolů a to uděláte třeba tamhle vlevo a najednou, nebo možná trošku tady a najednou zjistíte, že to je celý obklopený takovýma, jako dá se říct, protiteroristickýma bariérama, prostě betonovýma zátarasama, opuštěnýma parkovištěma a opravdu to teda jako nic příjemného není a rozhodně by to nebylo místo, kde byste chtěli trávit svůj čas, pokud teda jako netrpíte nějakou zvláštní úchylkou jako já. Ale podle mě to za to stojí vidět a stojí za to někdy nad těmahle věcma přemýšlet. Jako znáte to takový to očekávání versus realita, takže jako jasně ta síla jako té stavby je taková, že jako vlastně tomuhle takzvaně jako nevěnujete pozornost, dokud do toho nenarazíte. Jo, až do toho narazíte a zjistíte, že tady opravdu sedí ten chlápek, jako co vás tam dovnitř nepustí, když tam ta výstava není a že tady na těchhle těch schodech, pokud nezapadá slunce, tak budete sami a když zapadá slunce, tak tam budete 4 a budete fotit to zapadající slunce tamhle tím směrem. Jo. Občas je tam snaha vložit do toho nějaký nový věci, takže tady je takový jako veletržní palác od Massimiliana Dory Fuxasových, takže jako není to, že by to bylo nějaký jako zanedbaný a opuštěný, ale najednou je to prostě jiný Řím.
A ten plán takovej byl. Ten plán byl udělat rozšíření města směrem k moři, o novou čtvrť, proto když pojedete od letiště, pojedete blízko, pravděpodobně tenhle ten kostel a tady to hranatý koloseum zahlídnete i z vlaku, to znamená, tím se trošku zorientujete a až třeba pojedete někdy zpátky vlakem na letiště, tak si třeba dejte o 2 hodiny víc a řekněte si, jo, tady můžu vystoupit na nádraží, mimochodem neuvěřitelný nádraží, jako trvalo mi asi 10 minut jako najít cestu ven, že jsem si naivně myslel, že by se to mohlo udělat jako skrz ty nadzemních mosty, což nedělejte, je to zbytečný. A zase jsem ušel pár metrů ven a všiml jsem si tady těch bytových domů. Jako úžasný konstrukce, venkovní balkóny, konzoly, pak jako projdete tím parkem, mezi stromama zahlídnete tuhle tu věc. Jako silný zážitky. Jsme u, doufám, poslední nebo předposlední stavby, což je Parco della Musica od Renza Piana, od jednoho z nejrespektovanějších italských architektů. Renzo Piano je opravdu italský národní hrdina. A myslím to smrtelně vážně. Vy ho budete znát jako spoluautora domu, který se jmenuje Centre Georges Pompidou a nachází se v Paříži, což je jeho práce jako mladého kluka. Ale dneska je to více než 80letý pán, žijící legenda italské architektury. A poznáte to podle toho, že vždycky, když v Itálii nastane nějaký problém, tak se volá Renzo Piano. To znamená, když spadnul most v Janově, tak Renzo Piano navrhnul jeho náhradu. Když se odehrálo zemětřesení v Aquile, tak on tam byl jako první a vlastně jako vymýšlel záchranu jako tyhle ty věci. Když v Cinque Terre byly jako dramatické záplavy, tak uvidíte první fotku, jak on tam stojí v bahně prostě v holinkách a vymýšlí prostě, co je třeba pro tohleto město udělat. A jako to je prostě srdcař, ale jako skvělý architekt, skvělý inženýr, ty jeho věci jsou nádherné a já je miluji. A jako to, takových lidí prostě moc není. A mimochodem mám ho hrozně rád, kdy nosí tričko a na tom tričku má napsaný důvěřujte mi, jsem architekt. A mám nádherný ateliér kaskádovitej v Janově, který vypadá jako takový obří skleník, který padá dolů prostě ke středozemnímu moři. Takže jako u toho člověka je všechno správně. A jeho realizace v Římě je tenhle ten areál vážné hudby, který se nachází v místě, který už jsme v podstatě viděli, protože vám to lehce odzoomuju. On vypadá takhle, ještě se k němu za chviličku dostaneme podrobněji. A nebyli jsme daleko, že jo? Takže tady jsme byli v té olympijské stavbě od Nerviho, tady jsme byli Maxi od Zahy Hadid, tady jsme byli v Berarducciho kostele, tady jsme si procházeli olympijskou vesnici s Palachovým pomníkem a tady na druhé straně jsme chodili ulicema Archimede a prohlíželi jsme si bytový domy z 50. let. A najednou to všechno spojuje tahle ta stavba, která kdysi tady objevila základy římské vily, takže ty vykopávky ten projekt dost pozměnily a jsou tam dneska. A jsou tam 3 sály různých velikostí, od nejmenšího po nejmenší. A všechno to spojuje venkovní prostor, venkovní auditorium pro pořádání koncertů, obchody, kavárny, střešní terasy, parky a vy to celý můžete procházet. A pokud se tam nebude konat koncert, tak tam pravděpodobně budete sami. A stejně jako já, když jsem to takhle procházel, a jenom tady využijeme Google a nakoukneme párkrát trošku dovnitř. Vlastně tohle stejný je pro vás k dispozici. Můžete tady procházet, i když se vevnitř koncert jako nekoná. To znamená, je to jako jedna z těch kulturních staveb, kde vás pustí v podstatě skoro všude a můžete nakouknout na spoustu míst. Tady máme jenom pár záběrů do interiérů těch jednotlivých sálů. A tohle je samozřejmě prostě krásné místo za jako skvělého počasí, když
se tady koná koncert a vy tam sedíte. Mimochodem, kdyby vás ta dnešní přednáška tak nadchla, že byste si řekli, musím do Fíma, kupuju letenku ještě dneska a zítra letím, tak můžete zítra v tomhletom místě vyrazit na koncert Jakuba Hruši, který zde koncertuje Prodanou nevěstu a Svatební košily od Smetany a Dvořáka. A kdyby to pro vás bylo do zítra jako příliš náročný, tak to reprízuje i pozítří a popozítří. Takže čtvrtek, pátek, sobota, vlastně jako Jakub genius a jeden jako z nejúspěšnějších českých lidí ve svém oboru, jako absolutně, ale podle mě nejenom ve svém oboru, tak prostě dneska, zítra a v těch dalších dvou dnech opravdu koncertuje zde. A pro mě bylo zajímavé, a proč jsem se to rozhodl sem zasadit, není ani proto, že to má olověnou střechu a má to krásný detaily a má to jako neskutečný konstrukce a tak, ale že my chystáme a přemýšlíme o Filharmonii na Vltavské, tak myslím, jako, že by stálo za to na to trošku kouknout a trošku to porovnat jako a porovnat to trochu velikostně a trochu zapřemýšlet, co se v tom prostoru vlastně bude odehrávat. Dobrý, u nás jsme u Vltavy, řekl bych, že jsme v lepším místě než tady, ale jako dneska je to tady slušná divočina. Jako vstoupíte dovnitř, projdete tady nahoru, opravdu se sami procházíte tím parkem po těch střechách, jak jsem říkal, pak dojdete sem a tady někde si říkáte, že byste odsud chtěli jít pryč, jako protože třeba jako já chcete vidět Archimédovu ulici s bytovými domy, ale zjistíte, že to není možný, protože všechny ty brány jsou zavřený, kterých jako normálně je tak jako 15, a jsou zavřený opravdu všechny. A takže jako ty dětské hřiště, které tam jsou, tak na nich jako sedí jedna paní s jedním dítětem, který jako nejspíš to tam znají tak dobře, se tam nějak dostali. A já jsem si říkal, ne, jako já fakt jako já nejdu prostě jako tady takhle zpátky. Já jako nemám na to čas, abych tohle to tady absolvoval. Tak tam potkám takového pána, jednomu říkám, prosím vás, jako to takhle nemůže fungovat, že jo, to jako musí být jinak. Říká, jo, jasně, pojď. Tak jdem spolu tady jako do těch schodů, promotáme se těma podzemníma garážema jako prostě různýma způsobama a on mi říká, hele, tamhle už jdi jenom za světlem po té rampě nahoru, jako hele, v pohodě, vejde se tam auto, tam jako kolem tebou budou jezdit, ale vyjdeš tam ven a za chvíli seš venku a já opravdu vycházím tady těma garážema jako skrz to a za chvíli jsem tady. Jo? Jako je to možný, ale nejsem si úplně jistý, že to je skvělý nápad. Jo? Jako vlastně takhle si idealizovat prostě budoucí rozměry prostorů, jejich údržbu, starost o ně a prostě mít následného uživatele, který to takovýmhle způsobem prostě bude se o to velkoryse starat. Jednu chvíli jsem si říkal, když jsem si dělal takový průzkum, jak moc jsou samostatní koncertní sály a došel jsem k závěru, že asi tak ze 20% finančně, takže jsem si říkal, hele, nemám s tím žádný problém, už se těším na to, až nějaký pražský primátor prostě nebo někdo takový vystoupí a řekne, super, chystáme se udělat nový koncertní sál, bude to stát asi 20 až 30 miliard korun, to nevadí, máme je, dáme je do toho a potom to každý rok bude stát asi 500 milionů korun ročně a to až jako do konce té stavby, ale my to stejně chceme udělat, protože je to pro nás důležitý, je to pro nás priorita, my si myslíme, že to je vážná věc a že si to zasloužíme. A v tu chvíli já s tím nemám nejmenší problém. Ale v momentě, kdy mi někdo naznačuje, že ne, to není problém, to, jako to se nestarejte, to, jako to si na sebe vydělá, proto jsme tam ještě přidali restauraci a kavárnu, jako a to bude úplně soběstačný a už o tom nikdy neuslyšíte, tak v tu chvíli začínám být lehce nervózní teda. A není to jako, že bych to viděl v Římě a nikde jinde, jako těch míst jsem opravdu viděl víc. Takže to je moje procházení takovýmhle vybranýma stavbama. Ta moje mapa po dokončení našeho pobytu má dneska 404 míst, takže když jako si o ní zažádáte, já vám ji pošlu, tak si ji rozkliknete, tak uvidíte takovýto masafíku, tady je potrhaný úplně všechno. A jako někdo řekne, no jo, tak jako, že to stálo 50 korun.
Ne, myslím to tak, že všechny ty věci, co tam mám, jsou podle mě skvělý. Nedal jsem tam žádnou, kterou bych považoval za špatnou. Akorát to teda ale vyžaduje nějakou spolupráci z vaší strany. Bude to znamenat to, že si ji musíte otevřít a musíte jet jednu po druhém ten seznam a takhle si ho postupně přibližovat a říkat si, hele, olympijský stadion od Nervyho, Stadio Flaminio, jako jo, sportovní hala od Nervyho, tak to mě nezajímá. Takhle prostě jdete dál a řeknete si Foro Italico, hele, prostě olympijský stadion, na kterým se hraje fotbal dodnes. Jako jestli nevíte, kde je Francesco Totti, tak Francesco Totti je bůh, jo? Který prostě kolem kterého se v Římě točí úplně všechno. A můj syn si tam koupil dres a koupil si dres číslo 10 s jménem Francesco Totti na zádech, přestože už x let nehraje. A když s ním potom šel v Praze po ulici, tak ho zastavil kluk z Itálie a říkal, ty máš rád Francesca Tottiho? A Filip říkal, jo. A on říkal, tady máš 2 eura. A Filip jako si to vzal a říkal, mi tati dobrý dres. Jako prostě to funguje. Takže tady zjistíte, že je stadion, kolem kterého jsou antické sochy. Jako tady zjistíte, že je ministerstvo jako úplně jako neskutečná stavba. A takhle můžete jít jako jedno od druhého. A kdykoliv do Říma pojedete, tak tam můžete najít obrovské množství zajímavých míst. Můžete tam jezdit dnes a znova, každý rok a po každý tam uvidíte něco zajímavého. A tady jsme teda procházeli tu bytovou čtvrť, o které jsem mluvil na začátku. A prostě neexistuje možnost, že by vás to tam nebavilo, že byste se tam nudili, pokud tam nejedete jenom za těma největšíma turistickými atrakcemi a nejdete tam za něčím jiným. Pokud tam jdete za nima, tak to může být fakt strašný. To je teda moje zkušenost. Protože když jsme se vrátili zpátky, tak jsem si porovnal svoje současné fotky z historického jádra se svýma fotkama z roku 2006 a nechtěl jsem tomu věřit. Měl jsem pocit, že ty moje fotky z roku 2006 jsou nějaké fotky z roku 1910 kolorováno následně. Že jako ta změna je tak obrovská z hlediska toho zátěže těch lidí a co ty lidi chtějí vidět, že jako to pro mě opravdu bylo nepředstavitelné. Celou dobu si říkám, jako jestli nás už ta virtuální realita z toho osvobodí, že si někdo řekne, já už tam nemusím, jako je to tady dobrý. Ale celý tady tenhle ten průmysl, který je založený na tom navštěvování těch známých věcí, jako já nemám o něm dobrý slovo. Nebo opravdu mě v tuhle chvíli žádný nenapadá. A přitom, a dneska prostě zase, jo, nemám tolik času, abych to takhle dělal, ale je tady obrovské množství čtvrtí, ve kterých jsem byl a byl jsem v nich třeba chvíli a jenom jsem na ně tak jako nahlídnul a cítil jsem se v nich skvěle, protože jsem v nich viděl spoustu místních lidí, kteří v nich nějakým způsobem žijou a prostě tráví svůj čas a baví je to. A vy sedíte prostě v kavárně na místním sídlišti a dole naproti je obchod, kde se opravují auta a za rohem je obchod, kde se opravují hudební nástroje. A tohle je jedna z takových čtvrtí, která je prostě původní dělnická čtvrť, která je dneska ale fantastická. A můžete jít jako o kousíček níž. A tady jsem strávil já jako svých nějakých 6-7 hodin jako chozením tady jako po těchto těch sídlištích a po těchto těch ulicích. A tady jsme chvíli bydleli a seděl jsem tady v kavárně a když jsem tam seděl čtvrtý den a viděl jsem paní, která je majitelka té kavárny, jak vždycky ráno vyjde a zamete chodník před tou kavárnou a hadrem umije prostě tu výlohu a nedělá to žádný její zaměstnanec, ale dělá to ona, protože je to pro ní důležitý. Tak jsem si připadal jak v malém ráji na zemi a tady jsem si udělal jako takovou procházku jako odsud sem.
Tohle je bývalá garáž pro autobusy. Dneska je to místní farmářské tržiště. V půlce se prodává zelenina, v druhé půlce se prodávají staré videohry, jako starý od 25 let do 15 let. To znamená, za pár euro tam nakoupíte všechno, jako od Nintendo až jako prostě pro první Xboxy a pro Filipa to byl ráj na zemi. A o kus dál můžete do kostela a o kus dál jako fakt jako máte o zábavu postaráno. To znamená, já už jsem začal přemýšlet, že bych jako začal dělat jako průvodce, ze kterých vždycky vyříznu to historický centrum. Jakože prostě vymažu, jako jak, že to bude jak prstenec Saturnu, že tam uprostřed bude díra, jo, že to jako proříznete tu díru do té mapy, jako jo, prostě do té fotky a jako s jistotou, že to tam nebude a všechno ostatní tam je. Jo. A taky jsme se tam bavili s mýma americkýma studentama, že na zastávkách tramvaje by vždycky mělo být napsané, jakože 14 minut tímhletím směrem je tohle. Jo? A teď tam prostě ukážete tu super atrakci. A ne, že tady jako za rohem je něco jiného. Takže jako o tomhle jsem fakt necítil potřebu vám vyprávět. Jednak bych to neuměl, jednak bych to nechtěl. Jednak jako si to dokážete splnit sami. Miluju film Velká nádhera, že jo, kde a ta jedna z hlavních hrdinek hlavnímu hrdinovi říká vždycky, když jsem v Římě, bydlím na Piazza Navona a on říká, aha, periferie. Takže ty pohledy na to můžou být různý. Jasně, že jsou tam skvělé věci. Jo, jakože, že tam je nádherný klášter od Bramanta, ve kterém je fantastický muzeum a kavárna a tak. Rozhodně to není tak, že říkám, jako, no, nechoďte tam, jako, nezajímejte se, vynechte, nebo něco takového. Ale jenom se snažím říct, že v každém slušném městě je obrovské množství zajímavých věcí, které nejsou v centru. A není tak složitý jim věnovat pozornost. Díky moc, že jste to vydrželi takhle dlouho.